Ahoj, vítejte u Vortexu 127. Ahoj, kluci. Ahoj, Jirko. Já to asi nebudu prodlužovat, na začátek čeká nás spousta témat a proto se vás rovnou zeptám, co jste si pro nás přichystali, Petře. Já jsem se vydal do světa drog, žádný jsem nebral. Gratuluju. Žádný jsem nebral a neskoušel, ale našel jsem starší report jedné firmy, která se říká Archstone, která teda nedělá hry a zabývá se drogou léčbou. Jo, takhle a prevencí. A ta udělala jako pěknou malou analýzu toho, jaký hry se nebo jaký drogy se vyskytují ve hrách, jaká je jejich povaha a jak se třeba i drogy ve hrách vyvíjely. Takže to si projdeme v krátkém reportíku. Takový povídací téma, je tam pár dat, který můžeme nějak interpretovat. Mm-hmm. A mě zajímá i to, co se o tom budete myslet vy, takže to bude super, moje část. Super. Já mám hrozně hezký příběh vývoje hry Golf with Your Friends. Takový malý, nezávislý hry, která se letos dočkala svého vydání z Early Accessu. A na první pohled se tváří jako projekt, který prostě je komerční, nebo prostě stojí za ním nějaký studio, až na to, že nestojí, mm-hmm. až tak úplně. A ten příběh je fakt takový hrozně jako hezký, takový jako pěkný. Nemá úplně jako vyřešenou budoucnost, ale je hrozně hezký. Tak ten vám tady přetlumočím, objevil se na Gamasutře. Okay. No a v mým tématu se ponoříme do bizarních marketingových kampaní společnosti Acclaim, dejí Bůh lehkou zem, nebo tak nějak, jak se to říká. Pán Bůh věčnou slávu. Nebo tak. Tak. Tentokrát se zaměříme na hru Turok Evolution, a kampaní, v níž vydavatel vyzval hráče, aby změnili svoje jméno, aby se přejmenovali na Turok. Tak povíme si o tom, co ty lidi, kteří se přejmenovali, dneska dělají a jak se jim žije se jménem Turok. Dobrá, no tak tolik k našim tématu, ale taky jsme natočili rozhovor v týdnu. Rozhovor jsme natočili s Petrem Svobodou, autorem Poldy, i tedy toho aktuálního, Poldy 7. Povídali jsme si o té kampani na Hit-Hitu, povídali jsme si o tom, co v té hře bude, co v té hře třeba nebude taky. Dokonce tam zaznělo i nějaký takový jako napůl, no a je oznámení, spíš příslib, že možná bude nějaký Polda 8. A tohle všechno v rozhovoru, který jsme natočili, myslím v úterý to bylo, kdy za náma Petr přišel a hezky jsme si prostě popovídali o tom projektu. Myslím, že pokud vás Polda zajímá, jakože vás určitě zajímá, tak to bude super. Jak už tady padlo na začátku, čeká nás to obrovská spousta, aby jsme to všechno dobře stihli a nemuseli jsme pospíchat v rámci těch jednotlivých témat, tak nebudu už ten úvod zdržovat a rovnou se pustíme do prvního materiálu. Bizarní marketingové kampaně jsou něco, co jsme už jednou probírali v minulosti, v takovém jako širším tématu. Ty jsi teďka, Jirko, připravil Turoka a kampaň, která souvisela se změnou jmen. Doufám, že to bude něco stejně bizarního, jako například změny jmen na Dovahkiin se Skyrimem a podobně. Neméně. A je skutečně zajímavý, co lidi udělají a zajímá mě vlastně to nejbizarnější na tom všem. K čemu došlo? Asi to nebude jen jednoduchá změna jména, bylo tam asi nějaký, jako ještě nějaký dobrůdky na pozadí. Tak v čem to spočívalo a co za to mohli třeba lidi dostat? Stopro, přesně. Celý ten případ si připomenem, ale nebude to tolik o té historii, bude to o tom, co se dělo potom. Dobře si připomněl, že my jsme se tady bavili o zvláštních marketingových kampaních, o nejrůznějších takových těch PR failech a PR stantech, který měli třeba na počátku nějakou dobrou ideu, ale někdo zešílel během jejich realizace a trošku to přetáhnul. Ty si tady o tom ku příkladu mluvil a já v podstatě tímhletím tématem budu navazovat na to tvý povídání, protože kolikrát, jak se ukazuje, ty marketingové kampaně a plány nejsou bez následků a můžou mít prostě nějaký další vývoj nebo přesah třeba i do současnosti. Na začátku jenom připomenu, co to je vlastně za společnost. Acclaim je firma, která figurovala jako vývojář, jako vydavatel, měla řadu vlastních studií a spravovala i docela slušný portfolio značek. Dneska už ta firma neexistuje, pracovala nebo působila od roku 1987 do roku 2004. V tom roce 2004 jednoduše zkrachovala, to portfolio těch jejich značek se přesunulo k dalším firmám, podobně jako třeba v případě původních THQ. Ale jestli něčím byla společnost Acclaim proslula, kromě, ano, pochopitelně i některých svých her, oni totiž dali světu třeba první Burnout, a nebo právě sérii Turok, což není značka, kterou by oni vymysleli, to je série a hra postavená na stejnojmenném komiksu, poměrně úspěšný, o dinosaurem lovci, to je ostatně podtitul toho úplně prvního dílu, dinosaurem lovci, který bojuje s dinosaurama, to dinosauří lovci dělají. Tak tato společnost v závěru té své existence mezi lety 2001, 2002 až 2004 vešla ve známo zejména díky teda těm nejrůznějším bizarním marketingovým kampaním, které už trošku předznamenávaly nějaký ty nesnad nutně blížící se konec, ale určitou takovou tu křeč. Mm-hmm. Křeč přicházející možná v očekávání toho konce, kdy seš už opravdu zoufalej, máš vlastně docela slušný hry,
ale třeba to netáhne a potřebuješ prostě udělat cokoliv, zkusit cokoliv, prostě riskuješ, seš ochotený prostě za hranu toho, co se považuje za normální, běžný, morální, vkusný, a tyhle ty hranice oni posouvali opakovaně. A svým způsobem, pokud by si přistoupil na premisu jako špatná reklama, taky reklama, nebo neexistuje špatná reklama, tak by se dalo říct, že jim to vyšlo vždycky. V tom ohledu, že vždycky se o těch jejich kampaních mluvilo. Někdy to byl hráči a obecně veřejnost, protože častokrát to povouřilo spíš nehráče, považovali za jako přijatelný ty jejich pokusy, někdy to přestřelili. Než se dostaneme k tomu Turochovi, tak jenom připomenu, abyste si jako udělali, pokud jste třeba to předchozí téma neslyšeli, jako takovou rámcovou představu, co očekávat od Acclaimu. Tak třeba když vydávali hru Shadowman Second Coming, tak protože to je hra pojednávající o posmrtném životě, tak přišli s nápadem, že umístí malý billboardy na skutečný náhrobky, na skutečný náhrobní kameny, a že by za tu reklamu platili pozůstalým, byla by tam prostě malá reklamka. A co víc, platili nejen, že by mohli jako platit prostě jenom nějaký jako pronájem toho nárobku, což je samo o sobě šílený, ale nabídli, že zaplatí náklady na pohřeb té rodině, která bude souhlasit s tím, že se tam ta reklama umístí. Přičemž Acclaim zašel dokonce tak daleko, že řekl, že je to něco, co by se mohlo hodit třeba nemajetným, nebo co by mohlo oslovit nemajetný. To je jako fakt je hodně za hranicí jako vkusu, zejména tím, že se tady bavíme o té smrti. A jakkoliv to bylo jako myšleno jako velká nadsázka nebo černý humor, tak v kombinaci s tou smrtí a prostě s trochu jako s utahování si z těch pozůstalých, jako já mám smysl pro bizáry, nebo myslím, že tomu jako celkem rozumím, ale zároveň se asi nebudete divit, když vám řeknu, že tohle lidi extrémně pobouřilo. Další věc, tu si určitě Petr vybaví a zřejmě i naši diváci, při vydání hry Burnout 2 Point of Impact se Acclaim nabídnul, že hráčům, zákazníkům, řidičům ve Velké Británii proplatí pokuty za vysokou rychlost, za nedovolenou rychlost, prostě to bylo šílený. Mimochodem, tato akce byla zrušená po intervenci britské vlády, protože ta, jako, tohle bylo tak šílený nebo tak velký, že ačkoliv se tím zabývali. Že se tím prostě zabývali politici a prostě zatlačili na společnost Acclaim, aby tohle to odvolala. A nesnad nutně jenom svojí marketingovou kampaní, ale celou svojí existencí vyvrcholení série BMX, kterou oni dělali s podtitulem XXX, BMX, XXX, prostě hra, která samozřejmě se vezla na tehdy velmi populární té první vlně adrenalinových sportů, že jo, skatey, kola, surfy, snowboardy, oni měli tuhle tu svoji značku, tak ta hra byla pak jako jakýmsi stělesněním všeho to, co tehdy Acclaim představoval, protože tady už nešlo jenom o kampaň, o nějaký reklamy nebo o to, co udělali, že ta hra byla prošpikovaná tou jako nekorektností, protože byly v ní striptérky, v ní vystupovaly, holky, které tam řídili to kolo, tak byly už v plavkách nebo úplně nahý, prostě bylo to bizarní, distancovali se od toho i ty bylo to prostě jako fakt zvláštní a tato hra přesně předznamenávala ten konec. No ale tím se konečně dostáváme k tomu k Turokovi, který neměl jednu bizarní kampaň, ale hned dvě. A častokrát, když o nich teďka někdo mluví nebo je dohledáváš ty informace, já jsem se s tím sám trošku potýkal, tak můžeš mít pocit, že jsou někdy vzájemně ty kampaně zaměňovaný, nebo že se liší ty částky, o kterých se mluví, ale důvodem je právě to, že nebyla to jedna kampaň, ale dvě nebo dva takovýhle pokusy, které oba souvisely s přejmenováním. V prvním případě společnost Acclaim nabídla $10,000 rodičům, který svoje dítě, to znamená novorozený dítě nebo budoucí dítě, pojmenujou Turok. Pokud je mi známo, žádná taková rodina se nenašla a nemluvilo se o tom ani ve své době. Ten druhý biznis, ta druhá kampaň, ta měla být úspěšnější i co do toho zájmu a pokud jde o uchazeče, tady šlo o to, že se dospělej člověk přejmenuje, že si osvojí jméno Turok na místo svého vlastního, že se přejmenuje, zdáš si svého jména a budeš jmenovat Turok. Nejen třeba Turok Štrekr, ani čili Petr Turok, ale prostě jednoduše Turok. A ta odměna tady byla na rozdíl od těch $10,000 pro to novorozeně docela symbolická, protože se mohl těšit na to, že pokud si do toho šel, tak si ve Velké Británii, vztahoval se to jenom na jako britský občany, dostal $500 Xbox, konzoli. Ale tak to, jo, to už dává smysl. A hru Turok Evolution. To je celý. Který to bylo jako k její příležitosti, k jejímu vydání, tato akce se vlastně dělala. No. Vtipný na tom je, že navíc ta hra samotná Turok Evolution, která vyšla v roce 2002, už úplně jako sebevědomě nenavázala na ty úplně první díly a vlastně to jako nebylo nic moc. Jo. Byl to lehce nadprůměrný titul a ta jeho kvalita prostě mluvila sama za sebe a ta kampaň na tom nemohla nic změnit. Za tím účelem společnost Acclaim zřídila webovou stránku. Pochopitelně už v roce 2002, žádný problém, i když ten rok bude docela důležitý z dnešního pohledu a sociálních sítí, pokud jde o to dohledávání těch lidí, existovala doména myname is turok.com, kam se mohl zaregistrovat, pokud si byl ten uchazeč.
A pak mělo být vylosovaných 5 lidí, kteří vyhrajou, protože se předpokládá, že těch lidí bude víc. Předpokládá se, že těch lidí bude víc a bylo jich víc. Podle společnosti Acclaim se přihlásilo přes 7 000 lidí. 7 000 Britů bylo ochotných, bez ohledu na pohlaví, dokonce, si změnit svoje jméno na Turok. Takže místo prostě Zdeněk Princ by se jmenoval Turok. Společnost Acclaim ale byla ta, která vybrala těch 5 výherců, prostě nebo je vylosovala. A ti to byli ti, kteří měli dostat ty peníze a měli to učinit. Zbytek jako nebyl zavázaný. Jasně, to znamená, že se přejmenuješ a potom se tě vyberou. Ne, přesně, nemusel se přejmenovat a pak by se jako losovali nějaký výherci. Ten příběh, a to tady musím zdůraznit, teď se přesouváme pomalu do současnosti, jsme v tom roce 2002 jako ztratili ze zřetele. Je až jako úsměvný, kolikrát byl od té doby jako citovaný, kolikrát byl připomínaný, ale nikdo vlastně jako neměl ani tu ambici, nebo ho asi nenapadlo vrátit se k tomu a zjistit, co teda bylo s těma lidma, jako jak byla vyplacená ta odměna, litovali toho, prostě protože jsme tady mluvili v těch nejrůznějších případech o tom, jak si měl něco vytetovat na ksich, tak kdo by to udělal, jak se vlastně žije těmhletěm lidem. Tuhle tu otázku si položil magazín VG247 a jeho autor Conor Macker. A já ho tady zmiňuji, nebo zdůrazním to jméno záměrně, i to, že ta část, o které teďka budu mluvit, pochází z tohoto magazínu, z toho důvodu, že si mám pocit, že často v audiopořadech nebo ve vidcastech se na rozdíl od těch textových materiálů jako ne zamlčují zdroje, ale opomíní ty zdroje. Abych chtěl, aby bylo jako jasný, kdo s tímhle materiálem přišel, protože zatím je mnoha týdenní práce. On napsal skvělou reportáž o tom, jak se ty lidi pokusil vypátrat. Aby zjistil, jak se mají, jak se jim s tím jménem vlastně žije. Začal docela jako chytře, a to tak, že vystupoval jméno člověka, který vedl tu tehdejší marketingovou kampaň, který vedl marketingový kampaně pro Acclaim, podařilo se mu s ním spojit a zjistil nějaký základní informace. Tak například, že tu kampaň považuje i po těch letech, on je to samozřejmě skoro 20 let, takže si nepamatoval ten člověk detaily, ale že to, co si vzpomíná, Acclaim považoval za úspěch, že získali pozornost médií nečekaně. A vtipný je, a to o tom nejlíp vypovídá to, jak to Acclaim vlastně tehdy hrál, že si i po těch jako bezmála 20 letech ten šéf té marketingové kampaně pochvaloval, že všimla si to i BBC. Vlastně jako to, co je pro někoho jako ostuda, a já neříkám, že to jako je ostuda, ale to, co by někdo bral jako ježiš, teď je to rozmazaný, tak v tom si Acclaim liboval a byl za to rád i jako o 18 let později, že to prostě brali jako známku toho úspěchu. Co ovšem nevěděl, kdo byli ty lidi? Jak se prostě jmenovali, nebo kde jsou? Jak se jmenují teďka, by mělo být na stadě? Měli by se jmenovat Turok. Ale, a teď se k tomu dostáváme, je tady vlastně věc, že vypátrat ty lidi se ukázalo být mnohem větší problém, než si zřejmě to autor toho materiálu, ten Conor, na začátku představoval. Protože on podle mě stál před jako úkolem, který si jako vymyslel, ale rozhodně podle toho materiálu nečekal, že na něm bude pracovat několik týdnů nebo tak dlouhou dobu, nebo co to bude chtít za úsilí. Jenže zjistil prostě nebo si uvědomil posléze, že když to tenhle člověk neví, že když dneska dáš do vyhledávače nejrůznějších sociálních sítí, to by vás asi napadlo jméno Turok, tak se prostě nikam nedostanete, protože prostě jméno Turok, jako to si dá dneska jako kde kdo, na Facebooku, na Instači, prostě, ale není to jeho jméno, jako přezdívku, fórek, prostě lidi se jmenují jako všelijak, nebo se pojmenovávají všelijak. No a z pohledu roku 2002 dohledávat ty tehdejší informace je trochu problém, protože řada webů tehdejších už neexistuje, zanikla sociální sítě, které třeba tehdy ještě ani nebyly, nebo byly nějaký první náznaky toho MySpace, jo, nebo prostě o něco později. Čili tam ta se taky nemáš na co obrátit, jo. Takže on se docela chytře rozhodl obrátit na oficiální úřady. Zapátrat v archívech. Prostě si řekl, že pokud se někdo přejmenuje, takže v Británii na tohle jsou nějaký pravidla a i když se občas ty informace jako po nějakém čase můžou skartovat, nebo není všechno nutné archivovat do nekonečna, takže by přece měl na základě nějakého přístupu k informacím se k tomu dostat. Ale pořád se mu nedařilo. On dokonce nějaký archiv oslovil, mám pocit, že to bylo v Kentu, tam mu dokonce řekli, že mu vyhoví, ještě se už smáli, jo, což je tak, že Turok, T-U-R-O-K, no tak to bychom měli i rychle získat, ale že musel pár dní čekat na odpověď, pak ji dostal a bylo žádný takovýhle zápis tady nemáme, jako o žádným takovýmhle přejmenování, ale pořád nešlo vyloučit, že prostě jenom ta informace už není archivovaná, ne, že nebyla v té době zaznamenaná. A on viděl, že k tomu přejmenování znamená došlo v Kentu? K tomu měl nějaký, jako nějaký důvod, proč se obracel na právě tohleto místo, jako to mělo být jako definitivní, co se týče těch místo úřadů. A zkusil to o tom Ne, to bylo jakoby v tu chvíli, že to mělo být jako pro něj relevantní. Nakonec, když jako si nevěděl rady,
tak ho napadlo začít pátrat na některých jako starých webech. Zjistil, že spousta těch tehdejších webů samozřejmě už neexistuje, některý existují, ale prostě jako by to bylo dneska, a tehdy to možná ještě bylo jako v něčem horší, prostě ta relevance těch informací, často tam byly chyby, nebo to bylo správný, ale abych to neokecával, podařilo se mu na starém webu nějaký jeho jako Nintendo fan stránky objevit tu původní tiskovku. To znamená, ne žádný přepsaný materiál, ale ten tu původní PR tak zprávu, včetně všech těch pindů a doplňků. Už byl docela dobrý materiál. Přesně. A v té původní tiskovce byly původní jména těch lidí, no tak, jejich věk tehdejší, krásný, a jejich povolání. Takže měl vlastně k dispozici v tu chvíli si aspoň myslel všechno, co potřeboval, protože už může pracovat s nějakýma jako informacemi relevantníma. Jasně, máš tady možná jméno, on to výslovně tam nejmenuje, ale dejme tomu prostě Zdeněk Princ, u toho by měl napsáno novinář, takže že už to půjde prostě i zpětně líp dohledat, i když se ten člověk třeba teďka jmenuje jinak, nebo se znova přejmenoval, ale stejně se mu to nepovedlo. Prostě měl tam nejrůznější spojky, ale dejme tomu, jo, plácnu prostě, já nevím, John Doe, dentista, zubář, prostě nic. Žádný záznamy. Ty lidi jako kdyby neexistovali. Jako kdyby vůbec neexistovali lidi toho daného jako povolání, prostě se mu je nepovedlo najít. Až nakonec, úplnou náhodou, když byl už fakt zoufalej a jenom procházel Google a snažil se na nejrůznější spojky najít někoho, tak natrefil na člověka, který měl být součástí těch pětice těch výherců. A dostal první stopu a v tu chvíli říká, se to začalo všechno jako do sebe skládat a začalo to dávat smysl, protože on dostal úplně tu nejdůležitější indicii. Ten člověk, na který ho narazil, sice odpovídal jménem, ale ne povoláním. Víte, jaký bylo jeho povolání? Byl zaměstnanec Acclaimu. Skoro, byl to herec. Aha, okay. Byl to najatý člověk a řekl mu, že všichni ty lidi byli herci. Okay. Ty výherci prostě byli herci. My sice nevíme s jistotou, jestli ty lidi, co se tam hlásili, když oni manipulovali s tím, nebo operovali s tím číslem několik tisíc, jestli ty lidi se tam skutečně hlásili. Dost možná ano, možná to nebylo takový číslo, ale možná se i hlásili. Ale zjevně jako Acclaim jako se uchýlil k podvodu, ale asi neměl ani jako nikdy v úmyslu, aby ty lidi se skutečně přejmenovali, ale měl na to jako svý lidi, kteří byli placený za to, doslova placený, nebylo to žádná, že jako symbolická nebo dobrovolná záležitost, aby předstírali, že jsou tak velký fanoušci té hry a té značky, té série, že si změnili to jméno. Posléze se mu teda podařilo napojit na dalšího člověka, ověřil, že nikdo si ve skutečnosti to jméno nezměnil, proto to nešlo najít v těch oficiálních jako záznamech. Ty povolání pochopitelně nebyly skutečný, všechno to byli herci. Postupně vypátral někoho dalšího, jak jsem říkal. Ten si třeba vlastně už ani nepamatoval, i když ono o ní mluví jako o Sáře, ale není úplně jistý, protože to není skutečný jméno, jestli to má být nutně žena, ale mohlo by být, ale každopádně ten člověk už ani nevěděl, jestli třeba dostal jako ten Xbox. Aha, jo, že prostě už ani takhle to vlastně pro ty lidi nebylo důležitý. Ale je to strašně vtipný, protože nebo on říká, na konci jsem vlastně byl trochu zklamaný, protože jsem doufal v to, že uslyším ty perfektní historky, jak se těm lidem 18 let žilo s jménem Turok. Doufal jsem v to, že uslyším prostě super historky, jak ty lidi chodí do nemocnice a tam je vyvolávají prostě pan Turok, prostě pan Turok je tady pan Turok do ordinace, že se prostě takhle podepisujou v bance, když takhle, že já dají o hypotéku, že podepisujou takhle smlouvy, že prostě mají tu jmenovku někde, že to mají na vizitce. Prostě asi si to dokážete všechno představit, o čem bychom fantazírovali. A nakonec zjistil, že to byla jenom práce. Ba co víc, dokonce mu jeden z těch lidí, teda ta údajná žena jménem Sára, i když to je falešný jméno, měla říct, že to je natolik běžný, že třeba když se v Británii uváděl do kin film Star Wars epizoda 1, Phantom Menace, nebo Skrytá hrozba, tak že byli placení lidi, aby kempovali před tím kinem, a předstírali, že jsou fanoušci, což mi přišlo hrozně obskurní, protože ano, je to jako informace z druhé ruky, ale zrovna u Star Wars bych řekl, že to ani není potřeba za to někoho platit, přesně, protože by to ty lidi dělali dobrovolně, respektive ty víš, že to dělají dobrovolně, tak vlastně proč toto. A zároveň taky zmínila ještě, pokud teda přistoupím na premisu, že to je žena, velmi zajímavou věc, a sice, že ona se v tom jako pohybuje pořád, v tomto jako odvětví, a že zatímco dřív šlo těm společnostem, kteří dělají takovouhle gerilovou marketingovou kampaň, o to dostat se za každou cenu do novin, do printu, jako do papíru vysloveně, tak dneska tohle už nemá žádnou hodnotu a ať děláš jakýkoliv prostě PR stand, tak ti jde o to, aby se dostal na internet, ale ne, abys tam byl, to tam nahraj sám, ale aby to bylo virální, aby to sdílelo, aby to bylo prostě šílený.
A závěrem prostě zůstává historka o tom, jak vlastně ta samotná kampaň byla jedna velká šaráda. Nejen, že prostě ty kampaně Acclaimu bylo šílený, ale i ty že jako podvedli v uvozovkách, i když jako neřekli prostě pravdu, ano, podvedli, i když jako asi v dobrý víře vlastně ty zákazníky nebo hráče a ty média i ve chvíli, kdy vyhlašovali ty vítěze a asi už se nikdy nedovíme, kolik lidí se ve skutečnosti na ten formulář přihlásilo a jestli by někdo z nich se skutečně přejmenoval, ale svým způsobem mám proto pochopení, přestože to udělali takhle, protože možná je pro mě přijatelnější varianta, ve který Acclaim obelže hráče a média a řekne jim, jo, tohle je těch 5 výherců a dostali Xbox hru a 500 liber, než vlastně jako vtipný příběh, ale mě by možná přišel takový jako lidsky smutnej o člověku, který se kvůli blbý hře fakt přejmenoval a teď se jmenuje Turok, nebo se nedej bože musel pak přejmenovat zpátky, nebo já nevím, jak by to bylo. I když by měl určitě vtipný historky, tak možná jsem radši, že to byla ta šaráda, než abych jako čet, že někdo prostě s tím jménem žije a má s tím nějaký potíže, ale děti si z něj dělají legraci, prostě nezabijí mě, jsem Velociraptor. Super, super příběh. Já to vidím asi podobně jako ty, jsem rád, že jako k tomu vlastně nemuselo dojít, ale na druhou stranu zase mě jako trápí, že existují takovýhle reklamní kampaně, které jako hrajou habaďůru na ty lidi, no prostě nevěřte ničemu, co na internetu nebo tak, ale nám věřte, nám věřit můžete. Pojďme si povídat se Zdeňkem o příběhu jedné golfové hry, který má být, aspoň teda podle těch prvních slov, zajímavý z mnoha různých důvodů. Určitě, strašně. Těch důvodů teda asi bude trošku víc. A ty jsi narazil na studio, který se to celý opírá. Z jaký snad chceš vzít, Zdeňku? Co je na tom všem to nejlepší? Jde nějaký úvod? No jasně, já to chci vzít tak, abyste nejdřív pochopili, jako, o čem se bavíme. Protože jenom jestli jste obeznámení s hrou Golf with Your Friends, je to prostě malá arkádová záležitost, která původně vznikala v Early Accessu pouze na PCčko. 19. května, jak už jsem říkal v tom úvodu, se dočkala svého jako plnohodnotného vydání a vyšla i na konzolích. Takže když se na tu hru podíváte, třeba na tom Steamu, kde teda je jako zdaleka nejdýl, tak zjistíte, že teda vývojáři jsou někdo, kdo se jmenuje Blacklight Interactive, nějaký nezávislý studio, hru vydává Team 17, takže poměrně známý vydavatel. Ta hra není úplně super levná, stojí teďka v tuhle chvíli, protože jsou nějaký slevy 12 eur, normálně stojí 15 eur, takže není to taková ta jako 5 eurovka nebo něco takového, je to prostě relativně furt drahá hra. Má velmi kladný hodnocení, má 89% kladných hodnocení z 21 000 recenzí na Steamu. A když se prostě na to podíváte, tak si řeknete, jo, tak jako nemá to nějakou jako super mega grafiku, ale prostě je to takový jako vlastně jako komerční projekt a prostě hra, která jako prostě vznikla v nějakým profi studiu, někdo ji vydal a stala se hitem, protože je to multiplayerová záležitost, kde si hráči můžou prostě společně zahrát de facto minigolf na několika těch hřištích. Ale skutečnost je taková, že tenhle ten projekt, byť se takhle tváří, tak vznikl za strašně jako takových domáckých podmínek a takových okolností, které za začátku vůbec nenasvědčovaly tomu, že to vůbec nějaký hit bude, že to vůbec bude nějaká hra, která by měla vyjít, objevit se na Steamu a zaznamenat, já trochu předběhnu, přes 2 miliony stažení nebo 2 miliony prodejů. Všechno to začíná v Austrálii, tak jak to popisují bratři Clarkové, trojice bratrů, Kaylen, Braden a Lachlan v článku na Gamasutře. Všechno začíná v Austrálii, v západní Austrálii konkrétně, odkud se rodina Clarkových z důvodů, který v tom článku nejsou uvedený, začali stěhovat, respektive přestěhovali se. Přestěhovali se do Brisbane, na druhou stranu Austrálie a chlapci, mladí mužové, to nesli dost těžce, protože celou dobu, celý svůj život žili na jednom místě, co museli přesunout a nechali tedy za sebou spoustu svých kamarádů, spoustu svých známých. Protože všichni ale hráli hry, jsou to moderní lidé, tak samozřejmě v těch hrách potkávali dál, hráli spolu onlineovky, povídali si spolu a byli pořád v nějakém kontaktu. Ale bratři Clarkové, respektive Kaylen nejvíc, tak snil o tom, že vytvoří nějakou vlastní, svoji hru, se kterou prostě se bude moci těm kamarádům pochlubit a oni se budou moci potkávat prostě v té jejich hře, bavit se, jak se mají a hrát minigolf, protože minigolf je bavil. No a protože Kaylen, tenhle ten jeden z těch bratrů byl jako docela zapálený prostě do počítačů, nejen právě do těch her a pohrával si s Blenderem, 3D modelovacím programem, dokonce sám říká, že jako zkoušel nějakou animaci, třeba na střední škole nebo i na základce a v Blenderu jsou i takový jako jak to říct, logický, dejme tomu cihličky, které jdou prostě skládat a něco z nich skriptovat. Takže jako i s takovýmhle jako v úvozovkách programováním, ačkoliv nepsal kód, tak si pohrával a pořád si říkal, jako já bych tu hru chtěl udělat, ale je to prostě golf, multiplayer, to je jako nemožné.
Pardon, to je prostě nemožný udělat. Jenomže když jako furt prostě nad tím přemýšlel, tak mu to nedalo, začal to zkoušet. Nějakým způsobem si začal hrát z Unity po té, co se přestěhovali do Brisbane a zjišťoval, že jako může dělat nějaký malinký hry, dělat malinký krůčky. A v tom článku mnohokrát mluví o tom, že na internetu je úplně všechno. Že prostě kdo chce něco jako dělat, ať si stáhne nějaký prostě engine, ať prostě si to otevře si na druhý monitoru prostě nějaký prohlížeč a vždycky, když narazí nějaký problém, napíše to do Google, vždycky něco najde. No a takovýmhle způsobem on dělal hrozně malinkatý krůčky a infikoval ty své bráchy, jo, k tomu, jako aby jako do toho šli s ním, aby prostě mu těžko jako pomohli a že to bude fungovat. No a společně s tím bráchou Braidenem na tom skutečně pracovat začali a začali chodit v Brisbane do počítačového kroužku programování nebo kroužku vývoje her, kde nechodili příliš dlouho, protože zjistili, že doma jim ta práce jde mnohem rychlejší než to, co je učí v tom kroužku, takže na ten se pak jako vyprdli, ale už v momentě, kdy prostě začali chodit a začali se nořit do vývoje hry, která se původně měla jmenovat jenom Golf with Friends, mm-hmm. ne Golf with Your Friends, tak prostě začali zjišťovat, že to jako začíná nějakým způsobem fungovat. Ta vášeň pro tu hru je úplně pohltila, vidina toho, že prostě tu golfovou hru pro kámoše dodělaj, je hnala kupředu a Killen říká, je to taky jako legrační, že vlastně ani pořádně neviděli, jak to vyvíjejí. Uh-huh. Uh-huh. Že on sám říká, že i teď, kdyby v tuhle chvíli po 4 letech vývoje potkal nějakého programátora z jiné hry, tak že by si myslel, že to je bůh. Uh-huh. Jo, protože prostě on ani sám, ten Killen, nemá jako s kým porovnat ten svůj skill, vlastně vůbec neví, jak na tom je a prostě všechno skládal jenom za pomoci internetu. Jak říkám, pozbuzuje v tom článku lidi, ať se toho nebojí, ať to prostě zkoušej, ať třeba rozebírají kód jiných lidí, jo, když chtějí přesunout něco v Unity, ať si to najdou, rozeberou a zkusej. No a nakonec touhle tou pílí a takovou metodou pokus omyl společně s bráchou, s Braidenem dokončili funkční prototyp a rozhodli se, že ho dají na itch.io. A to bylo cca 4 roky dozadu. No a tam říká Killen, že přišlo něco, co vůbec nečekali. A to, že se to prostě lidem líbí. Nejenom jeho kamarádům, nejenom jim samotným, ale lidem prostě na tom itch.io. Ti se začali stahovat pomalinku, že jo, ta prostě sněhová koule na začátku hodně malinká, ale vytrvale na sebe lepí ten sníh. A začali jim lidi posílat nějaký jako peníze za to, okay. Protože tam můžeš přispět, že jo, prostě, i když je to zdarma. A on jako říkal, že to bylo takový zvláštní, že tomu moc jako nevěřili, že prostě jako jim za to někdo platí, ale že to tak jako vzali a dál na té hře pracovali, nenechali se tím příliš vyrušit. Pak přišel jako další takový zlom, kdy Killen na Reddit o té hře napsal takový nějaký post, představil jí znova odkaz na to itch.io, takže znova ta koule začala růst a v tu chvíli oni si pohrávali s myšlenkou, tady si to líbí na itch.io. Funguje to, je to nějaký prototyp. Máme tam první hřiště, máme tam prostě balonky, které můžou jako jezdit po těch jednotlivých trasách, dráhách a prostě strefovat se do jamek. Tak to zkusíme dát na Steam. Třeba se to bude lidem líbit. Mm-hmm. V té době ještě byl Greenlight. Takže všem těm lidem na tom Redditu, kteří kolem toho jako se začali bavit a utvořili takovou komunitu, tak řekl, že se o to snažej, že teda chtějí jít na Steam, že musí přes Greenlight, tak a tím dají tam ty palce, protože že to bylo to vstupní, nebo ten nějaký vstupní požadavek. No a tím teda pomůžou. No a jako sledovali, jak to utěšeně roste ty palce, měli obrovský naděje, že to vyjde. A on říká, že to trvalo 10 dní, než je na ten Steam přijali, ale ještě než je přijali, tak prý přišla obrovská rána do břicha, taková jako facka, taková srážka s realitou, který se strašně zalekli, protože pravděpodobně, teďka zpětně, když se jako ohlížej, tak v tom procesu, kdy už jako Steam to schválil a převáděl tu hru z toho Greenlightu do té databáze toho Steamu, tak jim zmizely všechny ty lajky z té greenlightovací stránky. Jasně, chápu. A oni říkali, no a to byl konec. My jsme prostě mysleli, že jako čelíme nějakému obrovskému selhání, že se něco prostě nepodařilo a bohužel prostě musíme ukončit tenhle projekt, protože už jako se mu nemůžeme dál věnovat, když už to, z toho nejsou peníze a prostě musíme se začít na něčem jinému. Nakonec ne, do rána, než to vydejchali, tak se hra objevila na Steamu a skočila tedy do Early Accessu. No a v momentě, kdy se objevila samozřejmě na Steamu, tak přilákala ještě větší pozornost a kluci Clarkovi z toho byli hrozně nadšený. Ty peníze jim chodili už docela jako pravidelně, v docela velkých sumách, takže řekli bráchovi Lechlenovi, třetí brácha, který prostě moc programovat neuměl a k počítačům jako nějaký velký vztah nemá, ale oni ho stejně trochu něco naučili, on něco testoval, vytvořil nějaký textury, prostě co bylo třeba, tak to udělal a začali to takhle dělat jako ve trojici, bavili se s rodičema o tom, jo, říkali, hele, kdyby jsme prodali třeba 10 kopií jo, za den, tak by to bylo úplně super, jo, ale oni jich prodali mnohem víc, tady se právě dostáváme pak k tomu finálnímu číslu přes nějaký 2 miliony a začali zjišťovat, že to prostě může být nějaký biznis. Proto si založili firmu,
firmu Blacklight Interactive, ale pořád to byla taková jako trojice Niemandů, jo? Oni sami sebe takhle nazývají, to není nějaká urážka, že prostě to bylo jako no-name lidi, jo? Ale prostě založili si firmu, řekli jako, že to teda zkusej a přizvali čtvrtýho Clarka, tátu, který je účetní a umí se jim starat o účetnictví a jako o tu firmu jako takovou. takže Kaylen, který jako ten článek píše nebo minimálně tam vystupuje jako ta hlavní osoba, která to celý popisuje, říká, je fakt skvělý, když konečně v té firmě je někdo, kdo ví, co dělá, jo? Jako, že prostě konečně někdo jako pořádně dokázal nakládat s těma různýma prostě věcma, které se týkají těch financí a nastavovat nějaký plány a podobně, takže stala se z toho de facto rodinná firma. A jak to krásně jako jelo, hra bobtnala, získávala tu komunitu, objevili se youtubeři, jo, mělo to 100 000 zhlídnutí, myslím, že snad i PewDiePie to myslím hrál, jo, nebo prostě takový fakt velký youtubeři, takže už to ty lidi jako znali a oni prostě jako jo, byli s tím spokojení, ale protože žádná pohádka nemůže být jenom pohádka, tak samozřejmě přišly nějaký problémy a i ty tam popisujou. A ty problémy prej nejdřív se týkaly nějaký kritiky vůči té hře. To jako bylo poprvé, kdy se s něčím takovým setkali, protože do té doby nic nevytvářeli, takže nikomu nic neukazovali a nikdo je nemusel tudíž hodnotit maximálně někde mezi kámošem, ale to prostě přežiješ. Ale že jako přicházely kritické reakce a nejenom třeba na tu hru, že jako není úplně zábavná pro někoho, ale i toho technického rázu, která vlastně jako odhalovala tak trochu jako mimo děk, že oni nejsou žádný zkušený programátoři, vývojáři, jo, a že často prostě řekl, tady je prostě chyba, tady to prostě je neoptimalizovaný a tak dál. A vlastně to je údajně jako hrozně trápilo, jo, protože se s tím nedokázali vyrovnat, každý tak nějak jako po svým, ale celkově prostě to pro ně byl velký problém. Dokonce Kaylen říká, že to došlo tak daleko, že si někdo dal obrovskou práci s tím, aby našel jejich osobní údaje, fotky, jo, a bylo to až na úrovni nějakého jako dejme tomu stalkingu nebo zneužití těch údajů. On neříká vidí rání nebo něco takového, ale že to jako nebylo úplně příjemný a že to bylo fakt jako takový jako těžký bod, který ale překonali, to zase říká třeba ten Lechlen, že byť on nerozuměl moc tomu vývoji, tak prostě jako se snažil ty bráchy podporovat a říká, hele, tohle prostě zvládneme, máme tady dobrý produkt a budeme dál pracovat. Ale přicházely další problémy, pramenící zejména z neskušenosti. Kaylen popisuje problém, který se týká patchů, protože logicky ta hra v tom early accessu se pořád nějak vyvíjí, přichází nějaká odezva, takže samozřejmě se snažili všechno opravovat, jenomže to uspěchávali hrozně moc, že prostě patche vydali prostě obratem a vůbec si neuvědomili, že jako zatímco na PCčku to opravili, tak souběžně běžící verze pro Mac a Linux, tak tam se třeba ta oprava neprojevila. Nebo to neotestovali, zdálo se jim, že je to v pohodě, ale na nějakém jiném místě se rozbilo něco jiného. Takže najednou se jim ta hra začala jako trochu rozsypávat pod rukama. A oni jako doslova, to říkají, došli k nějakému syndromu určitého vyhoření, jo, protože byli v takovém jako kole neustálých oprav, snahy to dokončit, protože oni říkají, že nechtěli skončit v early accessu, nechtěli jako být neúspěšným projektem, že to sami moc dobře znali z jiných her, který sledovali na Steamu a prostě nechtěli, aby měli takovouhle nálepku, takže jako byli zaklesnutí v tom, že to teda jako musí dodělat, opravit, nevíme moc jak, jo, tady se nám to rozsypává, moc to netestujeme a údajně opravdu jako si šáhli na dno a uvažovali mnohokrát o tom, že to jako zabalejí úplně. Nakonec na to dojít nemuselo, ale ještě než přišla určitá záchrana, tak ten Kaylen říká, že se jim ozývali různý docela velký, on říká big companies, velký společnosti, který měli zájem do toho nějak vstoupit, nějak jako jim pomoct, ale on vlastně tady popisuje a říká, že ty velké společnosti, že jako nikdy se nezajímali o ně, jako o ty vývojáře, o tu trojici těch kluků, že jim vždycky šlo ten produkt, což jako není špatně, ale oni se cítili být takový jako odstrčený, takový jako zrazený, takže při tom vyjednávání jo, bylo prostě vidět, že ty vydavatelé chtějí tu hru, jo, zajímá je to, protože to bylo populární a hráli to youtubeři, ale jako co bude s těma klukama někde prostě v Brisbane, jo, to jako jim bylo tak trochu jedno a proto jako se vlastně utvrzovali v nějaký svojí depresi a že za 5:12, než se fakt přemýšleli nad tím, že teda to ukončej, tak se ozvali lidi z Team 17, jak už jsem říkal v úvodu a ty zase popisujou úplně jako v opačném světle. Říkají, to bylo snad poprvé, co se s náma někdo bavil a než zmínil naši hru, tak se zeptali jako v jakých podmínkách pracujeme, jak jsme velká firma, jaký máme nějaký jako náklady, nebo prostě jak to funguje. Tím, že oni jsou sami vývojáři, publisherem se stali až dodatečně. Přesně tak, takže asi mají nějaký jako insight. A navíc, ten člověk, respektive ona to byla jako jedna z těch zástupkyň žen společnosti Team 17, která s nima jednala, tak prej to jako nebyla nějaká PR rozehrávačka nebo nějaká sekretářka, která prostě něco jako napsala, ale byla to prostě ženská, která měla jako pravomoce a od
momentu jedná, s nima jedná až doteď. Mm-hmm. Jo, že je to prostě někdo, kdo je jako ten jejich boss, takže mm-hmm. vlastně všechno zařizovala ona a všechno, co si mezi sebou na LinkedInu prostě vyměnili na začátku a pak v dalších nějakých debatách, tak prostě to všechno byla její nějaká zodpovědnost, takže oni věděli, že když si něco řeknou, takže to bude platit, nebo mm-hmm. že minimálně ona jim neříká nějakou lež a že se to prostě bude snažit vyjednat tak, jak si řekli. No a oni je doslova zachránili, říkají bratři Clarkové, protože oni opravdu se utápili v tom, že to nedokázali tu hru prostě efektivně opravovat. Jasne. A ještě do ní něco přidávat, takže Team 17, jak říkal Jirka, sami vývojáři, tak do toho vložili vlastní úsilí. Pomohli tu hru dokončit. Nutno říct, že teď ta hra má jako neskutečné množství těch arén, ve kterých se můžeš pohybovat, ve kterých můžeš tu hru hrát. Není to jen ten základní prostě zelený nějaký les, jo, mm-hmm. ve kterým jsou ty jednotlivé jamky, ale opravdu jako spoustu lokací, spoustu úrovní a zároveň taky dotlačili ty konzolové verze, okay. který jako pomohly a díky kterým prostě ta hra teda je hratelná i na konzolích a hráči si tam můžou užít. Ten závěr toho článku je takový jako otevřený strašně. Protože oni opravdu jako zjistili během toho vývoje, že je to možná příliš, že je to jako možná nad jejich schopnosti, ale ten Kalen říká, že v momentě, kdy jako si přičuchnul k tomu, že můžou vytvářet něco, a to něco se někomu líbí, že je to jako droga. Jo, a že už si neumím představit svůj život bez toho, aniž by dělal videohry. Takže vlastně ten konec je takový, že on neříká, tady máme náš nový projekt, na kterým teďka budeme dělat, ale říká, myslím si, že v tom budeme pokračovat i nadále. Mm-hmm. Jo? Ale vlastně je to pořád takový jako otevřený. Hezky to taky ale právě ukazuje na tu ne nutně vrtkavost štěstěny, ale tu nevyzpytatelnost celé té situace, protože ten celý příběh krásně demonstruje to, že úplná maličkost může rozhodnout, jestli jako na ten vývoj zcela zanevřeš, projekt prohlásí za neúspěch a nikdy už nechceš prostě žádnou videohru ani vidět, jako možná nevím, to má autor Fezu nebo kdo. A nebo prostě v pravý moment se něco do sebe zaklapne, někdo si té hry všimne, nebo ti někdo pomůže, ať už jsou to hráči, vydavatel, nebo najdeš dobrýho partnera. A prostě pak je to ta success story, jako má třeba autor Braidu zase naopak, aby si vypůjčil prostě nějakou jinou indie hru, prostě, která byla jako velká a jejíž autor to zvládnul nebo to dal. Mně se líbí, když pak vezete vlastně do úvahy, samozřejmě to je strašně jednoduchá matematika, která úplně ne vždycky platí, respektive téměř nikdy neplatí, ale vzhledem k tomu, že oni dlouhou dobu vydavatele neměli a všechny peníze jim šly do kapsy, tak já se dovolím jako říct, že ta matematika alespoň z nějaký části platí, i kdyby prodali třeba jako milion kusů do té doby, než přišel Team 17 k ním a než se začali jako dělit o ty příjmy, tak ta hra, myslím, že v tom Early Accessu stála víc, než stojí teď. Jo, a myslím, že já, když jsem ji kupoval v tom Early Accessu před pár rokama, tak jako stála kolem 20 možná. Takže když to prostě vezmeš, 20 milionů, jakože nějaký příjem, 30% z toho dolů logicky pro Steam, kvůli té infrastruktuře a tak dál. Nějaký daně určitě, ale prostě oni jako se sami sebe, oni se tak nenazývají. A ten článek je logicky prostě nazývá milionářema, jo, kterýma se stali jenom prostě díky tomu, že si chtěli zahrát s kamarádama z druhé strany Austrálie prostě golf. Jo. Takže jo, to štěstí, nebo nějaká ta jako schopnost být ve správný čas na správném místě a nebát se toho, je tady podle mě úplně potržený, zvlášť na tom Kalenovi, který jako fakt nic neuměl. Jo. On prostě říká, hele, programování, jo, cituju ho, to je prostě něco pro chytrý lidi, já nejsem chytrý člověk, jo, sám takhle to říká. To je ale velmi inspirativní story, protože já taky nic neumím, chytrý nejsem, programátor vůbec hru? Ne a Udělej. Jako taky jsem s kamarádama si řekl, že bych chtěl tady jako takový vortex a no. Teď čekám, až na mě někdo hodí milion. Prostě. A nic, žádný. Prostě. Když budu hodně hypnotizovat, ten zrov, tak spadne. Možná spadne nějaká deska a to bude tak celý. No, takže mě se to vlastně líbilo jako z tohohle úhlu pohledu, že opravdu jako jsou to úplný no-namové, který prostě udělali milionovou hru. A teď bude strašně zajímavý sledovat ten další projekt, protože většinou ten další projekt pak jako neříkám nedopadá, ale nemusí nutně navázat tak zopakovat na ten úspěch. Takový super úspěch je jako skoro nemožný. Přesně, ani bůžka těžký, že jo, protože jako zvládíš, málo komu se podaří navázat, aspoň v tom smyslu, že ta hra třeba nemá tak dobrý hodnocení, tak dobrý prodej, ale pořád je jako uznaná jako kvalitní titul, jako slušný nástupce nebo slušný navázání na ten debit. A tím to vůbec nesnižuju. To je prostě podle mě pořád obrovský úspěch, protože na tyhle ty instahity prostě a debity jako je prostě příliš ambiciozní. Očeká, že navážeš jako automaticky ještě větším úspěch. Jo, jako občas se to někomu podaří, jako takovým Jordanu Mechnerovi a takovýmhle prostě. Jasně.
Imperium. Že? Mě napadal třeba Lucas Pope, ale ani ten úplně doslova třeba nenavázal Obroudin na Papers, jasně, Please. Pro mě třeba jo, ale přesně těma prodejema nebo všeobecným vyhlasem asi třeba ne. Prostě Papers, Please zase, jo, když to vezmu tou optikou těch streamerů nebo nějakých jako tvůrců obsahu, tak to hráli ne všichni, ale jako to byla obrovská vlna. Že? Obroudin vzhledem k tomu, že je to jako taková pomalá, těžká, logická adventura, jo, že prostě to není úplně na stream, takže ne vždycky to jde, i když seš Lucas Pope, Mechner nebo Jonathan Blow, a jako mám obavu, jestli se to jako podaří, a spíš si myslím, že ne, ale možná o to je to hezčí. No tak vždycky můžeš udělat to, že když nechceš tý výzvě čili, tak prostě zanočuješ, koupíš nejdražší barák a prostě nechceš hry hrát, ale pak ti to stejně bude pronásledovat a bude z tebe Cliffy B nebo někdo takový. Který furt mluví o tom, jak se chce vrátit, ale vlastně neví. Budeš chtít ten comeback udělat, takže vůbec nezávidím jim tenhle tu pozici, tu samozřejmě závidím ty prachy, ale to tenhle ten obtížný úkol navázat, jako musí být fakt jako těžký. No. Mě vidět ten moment, kdy kluci se vlastně rozhodli, že jo, vypustit ten prototyp ven, což je asi to, co vlastně říká každý, kdo vyvíjí hry. Někdo úspěšný, jako nebát se to ukázat lidem co nejdřív i v nějaký ošklivý fázi, než kudy to prostě jenom pro sebe, dokud se mi to nebude líbit, což většinou jako se nestane nikdy. No jasně. A tady ten krok očividně pro ně byl jako dost osudový, kdyby to neudělali, tak kdo ví, co se stane, že jo. Možná by jako žádný hře nedošlo. A je to hrozně hezký příběh, který je jako strašně inspirativní, jak říkal Jirka, současně ale je zkreslující, protože je tam hodně štěstí samozřejmě. No jasná, protože je to ta výjimka, ne? Je to právě to, výjimka, protože třeba jenom když jsi zmínil to Ichio, tak jako to vypadá jako, že když máš něco docela dobrýho, hodíš to na Ichio, takže prostě, a tam toho je, ty vole. Tam je prostě takových božích her, který mají dvě stažení, že jo? No, prostě něco takového, jakože prostě to je... Hele, jehla v kupce sena je dneska mnohem snáz k najítí, než hra na Ichiu. Na Ichiu jako je mnohem víc cena a ty hry jsou mnohem menší než jehly. Je to tak. Dobrá, tak tolik k příběhu Blacklight Interactive, trojici, respektive čtveřici Clarků a jejich hry Golf with Your Friends. Zdá se, že se nám Petr docela ponořil do té medicíny. Nedávno nám tady vyprávěl o virech ve hrách, pak jsme měli téma o nejrůznějších handicapech ve hrách a teďka téma o drogách ve hrách. Je to zajímavý téma. Je to, ani si myslím, že to je náhoda, protože když se podívám na svůj Netflix, tak je to samý drogy nebo vězení. A nějak mě to prostě přitahuje, z nějakého důvodu to prostě funguje. Ale to zatím jenom bude... pasivně. Jenom rovnou disclaimer na začátek, nesnažíme se tady promovat drogy. Drogy jsou špatný, neberte. Kdyby to někdo chtěl použít proti nám, je to varování. Bavíme se o drogách ve hrách samozřejmě, ale z toho virtuálního pohledu. To znamená, jak se drogy objevují ve hrách, jakou dobu, to znamená, kdy se začaly objevovat, kdy začaly růst, to je nějaký nerudně tematika s drogama, kdy jsou drogy zkrátka nějaký gameplayový prvek, nebo jsou hodně řekněme, promoučený tím samotným příběhem. Každý si učí nějakou takovou hru, jako Max Payne, nebo tak vybaví, že jo, ve který prostě drogy hrajou důležitou roli. Přesně tak, jsou vlastně jako stěžejním bodem toho všeho. O tenhle výzkum, nebo takový jako menší research se postavila skupina Artstone, ne Hearthstone, ale Artstone, která je vlastně sídlí na Floridě a poskytuje služby pro léčbu drogově závislých. Nejenom drogově závislých, ale obecně i jiných závislostí. A základ té společnosti si řekl, že bylo docela fajn zmapovat pro něj vlastně neznámou půdu videoherních drog. Ale asi takovým tím jako odborným sobě vlastním přístupem. Ano, je to přesně o tom, že tě zajímá ne spolu toho, jak jsou lidi závislí na hrách, který vlastně můžou být určitou formou drogy, ale zkrátka, jak jsou objevují nebo jaká je reprezentovaná ta droga samotná ve hrách nebo v zábavním softwaru jako takovým. Ta metodika je jednoduchá, vybral vlastně 100 nejprodávanějších her v Severní Americe a podle ESRB ratingové komise a nějakého labelu zjistil, jaký drogy se ve hře objevují, jaká jejich povaha a jak moc jsou vlastně jako dostupný. Což je docela fajn, protože je to vlastně nejlepší zdroj nějaký ucelený ohledně další věcí než drogy. Jasně, pokud to nechceš hrát sám a zjišťovat to sám, tak tyhle ty je to krásná databáze. Já jsem ještě na ten popud projížděl PEGI, evropskou organizaci, která se stará o to samý, tam má ještě lepší vyhledávání, takže i vy si můžete pak udělat sami nějaký obrázek o tom, kdy se vlastně začaly drogy ve hrách hojně objevovat a kolik jich třeba bylo. My začneme tohleto povídání tady tím krásným grafíkem, který ukazuje a vlastně dává docela prostor pro nějakou diskuzi o tom, kolik her procentuálně z těch zkoumaných v jaký rok vlastně vyšlo a kolik nich se týkalo drog nebo opíralo se nějakou drogovou tématiku. A jak vidíte, tak v roce 96 těch her moc nebylo. Bylo to vlastně pod 1%. A největší nějaký spike nějakého růstu se začínalo kolem roku 2000.
Tady vidíme, že už šaháme na nějakých, já nevím, necelých 5%. V roce 2010 a na přelomu 2011 už bylo nějakých 12% her. Utrhli z řetězu. No, to působí jako takový to období, kdy prostě se už toho nebáli, ale GTAčko, ale zároveň před takovou tou přísnější, ne snad nutně regulací, ale tím štemplováním, mm-hmm. kdy jako ještě možná těm vydavatelům tolik nezáleželo ne na ratingu, ale právě třeba ty ratingy často nerozebíraly ty jednotlivý elementy, že dostali jenom věk, ale nebylo na té krabce prostě symbol injekce nebo něco takového, co už může třeba rodiče kupujícího hru děti odradit, a víme, jak některý prostě bláznivý sandboxy můžou třeba ty drogy brát jako úplně samozřejmou až takovou jako lehkovážnou součást, prostě protože je to v rámci té parodie, je to zakomponovaný. To je docela dobrá teorie. Jedna z těch dalších je taková, že v roce 2001 vyšlo první 3D GTAčko, bylo to GTA 3, 2001, 2000 možná. A samozřejmě to není jenom hra, která se zaobývala násilím a drogama v docela jako velkém množství, objevala se cokoliv od marihuany přes kokain a podobné věci, tak ale s tím úspěchem přišly další hry, když se samozřejmě tenhle ten způsob napodobit. A i do her začal pronikat jako dospělejší témata, který se obecně týkají her, nebo drog jako takových, že se to prostě průnik z nějakých filmů, zápletky týkající se drog, ale i samotný užívání drog jako takových. A tady je přisuzovaný nejenom tomu mainstreamovému modelu, ale právě hrám, který se toho vlastně neboje a který vlastně s drogama pracují docela dost. Všichni víme, že GTAčko a drogy si dost jako tykají a objevují se v dost hojném množství. Já jsem se ještě pak teda prošel PEGI, aby jsem si potvrdil, že tak skutečně bylo. A v roce 2000 například bylo, 2003 bylo registrovaných jenom 5 her s drogovou tématikou. Jenom 5 v roce 2003. To je docela málo. V roce 2010, nějakých 7 let později, to bylo 31 her. A tenhle ten trend se docela drží. To znamená nějaký jako příběhový hry, kde se drogy využívají k nějakým boostům a power-upům, nebo jsou drogy nějakým jako stěžením příběhovým tématem. Teďka, tohle je report z roku 2018, to znamená rok a půl starý, nicméně ten trend minimálně podle PEGI a nějaký jako metodiky se dost drží na stejný úrovni. To znamená, že jsme v době, která jako dospělá a nebojí se s drogama pracovat. Byť to samozřejmě musí být úplně správně zpracovaný. Taková malá perlička, kdy myslíte, nebo jaká byla třeba první hra, ve které se objevila nějaká tematika drog? Kaj se tipnout úplně jako z hlavy, co vás je napadá? Je zaznamené něco z 80. nebo se bavíme až o 90. Něco v 80. To by mohla být nějaká adventura, ale teoreticky i třeba něco lehkýho jako Larry, nebo lehkýho ve smyslu jako odlehčenýho tematicky. Měl Larry napad taky jako jeden z prvních, ale... Nebudu vás napínat, je to Mario první. Dokonce, je tohle dokonce Shigeru Miyamoto 2010 pro Famicu řekl, že proč se vybral hubičky, co by jako power-up, jako symbol nějakého upgradeu, tak on to dokonce popisuje citátem, který vám přečtu. Jelikož se hra odehrává v magickém království, rozhodl jsem se použít hubičky, co by power-up, protože v běžných lidových povídkách lidi chodí do lesa a jedí hubičky docela často. A to byl vlastně jako jeho motiv, kterým tak nějak jako nepřímo řekl, že hubičky nějak způsobem jako posilujou. Je to zajímavý jako přístup, možná to můžeme brát jako hodně volně. Měl radost. To je teda... Ale jako pokud se bavíme o jako nějakých jako zárodcích, tak tohle to může být jeden z prvních momentů. Co se týká jeho využití, tak samozřejmě došlo k nějakému rozboru a poměru, kolik se objevuje reálných drog ve hrách a nějakých fiktivních vymyšlených, a samozřejmě se kopírují různý jako reální weby. Tady vidíme na tom grafu, že 60% používá reální témata, to znamená objevuje se marihuana, objevují se kokain, heroin a podobné věci. Zbylých 38% používá jako nějakou fiktivní variantu. Dokud se třeba řadí i takové jako bizarnosti, jako třeba Adam v Bioshocku, který si ale to dává smysl. No, tak jako má to ty znaky. Ty atributy to přesně má, že když to vlastně popisuju v tom článku, tak ta ceremonie vlastně toho aplikování drogy je vlastně stejná jako jakýkoliv jiný drogy. A jaký další, jako další efekty. I ten dojezd je pak takový. Jako... Prostě něco se kýká, něco se kouří. Přesně tak, něco to ovlivňuje. Spoustě fantasy her, že jsou kuřácký drogy, dýmky a takovýhle srandy. Přesně tak, zkůma, že ve Skyrimu a podobné věci, v Elder Scrolls. Ale například třeba i Scarecrow Gas v Batmanu v Arkham City, který je vlastně halucinogen, že v podstatě. Takže i ten je braný jako materiál. Ten si nebereš dobrovolně. To ne, ano, ten ti někdo dobrovolně dává. A samozřejmě v tom výpisu pak jsou zmíněny i například jako tráva, že jo, kterou kombinuješ v Resident Evil a podobných věcech. Aha. A skutečně to z toho vychází jako z těch 100 nejprodávanějších her. L.A. Noir, heroin a morfín, to bylo vlastně jako droga pro veterány, že jo, kteří přicházeli dost jako zničený z té války, trpěli depresema a různě to brali. Hotline Miami celkově, tam se téma drog docela objevuje, ale ten vizuál a hratelnost tomu docela napovídá, takže takový jako lehkej LSD zážitek. Heavy Rain, Tryptocaine, byť je to samozřejmě fiktivní, tak asi dokážeme odhadnout, na co spolíhá a na to, co se opírá. A dneska by se ten repertoár asi ještě víc rozšířil. Jsou tam ty nové věci jako Life is Strange a podobně. Ano, to takže tohle to jako obsahuje celou řadu. Last of Us. Ano. Teďka poslední. Ano, pravda. S Dinou Hulí.
Přesně tak, takže ano, tam vlastně taky marihuanoce, jako dobrá scéna, krásy, spoustu lidí. Marihuanový ráj tam. Lidí bavilo. Docela hezky je vidět, jak se můžou například reální drogy změnit ve fiktivní. Například je Fallout 3, který v australském ratingovém systému musel změnit názvy svých drog. Byly v něm původně věci jako morfín a další drogy, byť jako medicin založený. Norfín. No, tak ho museli přijít na Medix, což je jako ten item, který pak už přenášel do všech ostatních dílů. Jasne. A dál. Takže byla jako nutnost se přizpůsobit, ale ten význam to asi nezměnilo. To je ekvivalent zelený krve v karmáči. Nebo ano, zhruba takhle. Takže, pak ještě samotná distribuce toho, v jakých hrách se nějaká drogová tematika objevuje. Distribuce, to je dobrý. Jak vtip ve vtipu. Kde se rozdávají drogy. Kde se rozdávají drogy nejvíc. Tak samozřejmě tady to je trošku zavádějící, protože nějaká jako podíl akce a střílečky je takový dost jako pofidérní, ošemetný. Můžeme se bavit akce, řekněme třeba Third Person věc, kde se nutně nemusí hodně střílet a střílečky jsou prostě jasný. Ale to působí jako, že to budou nějaký boosty v těch akčních hrách, to často můžou přesně být tak. Právě spíš, než jako, že bys jenom sledoval scénu, ve který si to někdo střelí. Prostě. Ano, to bude hnedka následující slajdík, který tady to ještě dál jako potvrzuje a nějakým způsobem rozšiřuje to, co si právě říkal, Jirko. Akce obecně, přesně boostry, může to být i příběhový nějaký motiv. Já jsem dál hrál, že Ghost Recon Wildlands, ty jsou celý postaví na drogách a Kolumbii. Myslím, že Far Cry 3. Far Cry 3, 4, takových těch vyjetých scén, když jsi nadepovali houbama, že jo, takže to je ty na to jako vyslovně jedno. Padáš nějak prostě dolů, že jo. No jasně, nebo GTAčko, že jo. No GTAčko, jo, ten Michael, že jo, když se tam, jo. Pak tam střílí na tom Pershing Square, něco jasně. Takže to víc se mě potvrduje to, co říkám, RPGčka zase opět forma nějakých boosterů, můžu zmínit právě znovu Skyrim a Skumu, Fallout, kde žereš prostě leky. Nebo něco Zaklínači taky? Já jasně, nevím. Jako... Zaklínač, taky Zaklínač, Dragon Age, tam bylo dokonce jako popisuje docela dobře to, že každá hra vyobrazuje ty drogy jiným způsobem. A zatímco některá ho popisuje jako vysloveně evil prvek, který je spojený s... No to je na tom to nejzajímavější vlastně, kde je to jenom tak, že to bereš a prostě pohoda, a kde je to jako příčina nějakého zla, že jo? Tady se právě jako shoduje, že třeba ta vyobrazení drog ve hrách ještě není úplně dospělý v tomhle pohledu, že jsou takový jako dost jako vymezený, že buď to seš zlej a bereš drogy, nebo drogy prodáváš. Málo kdy je to tak, že by tam třeba vyobrazení nějaké jako dlouhodobý následky, jako to mě třeba Heavy Rain, kde ty si mohl dokonce jako se předávkovat, že to byl jako jeden z mála pokusů. Mm-hmm. To byl ten Jaden, že bral vlastně drogy při svým jako vyšetřování. Ale obecně jako to, je to přijímání tím způsobem, že drogy jsou jako hodně polarizující a není tam nějaký takový jako větší dopad třeba na člověka, protože proto prostě není asi úplně prostor. Nicméně třeba takový Max Payne, že jo, ten na tom celým staví a Valkyrie, jak se jmenuje ta droga, tuším, tak ta je vlastně jako středobodem celého jeho divného šíleného zážitku, kdy trpí halucinacema a takovým jako nepříjemná zážitkama. Tady už popisuje dál ten reportík, jaký vlivy vlastně mají na ty hráče a na ty postavy. Drogy převažují ve 40% případů čistě disorientující efekty. Prostě zmatení, halucinace. Nějaký rozsypání obrazů. Přesně tak, prostě totálně jako blur. Vy právě GTAčku, kde můžete, že jo, když sbíráš ty kytky, že jo, peyote se to jmenuje, ta bylina, nebo co to je. Když se to zvíře a pohybuješ se jako kočka, pes, cokoliv. Power-upy, druhý asi jako největší power-upy, konkrétně myšlený jako něco, co posiluje tvoje schopnosti. Nebo je... Mario, no. Prostě. Mario, přesně tak, nebo ti dává. Ty si to myslíš, ten hrdina si to myslí jenom, že je velký. Nebo ale přesně, ale se zjevá houby, takže to nebude tak s tou velikostí asi žhavý. A rozšíření nějakého života znamená jako health power up a posílení těch jako základních jako atributů, který máš, co by hráč. Tady to ještě dál posiluje tahle tabulka, která víceméně říká, v jaký formě nebo co je vlastně jakoby ten typ drogy. Co to dělá, jak hojně se objevují v těch hrách. Je to vlastně jako ještě detailnější breakdown toho, co jsme viděli předtím. To znamená, ve většině případech ve čtvrtině hrách je to stimulant. Je to něco, co tě posiluje nějakým způsobem. A stimuluje tvoje schopnosti, seš rychlejší, silnější, lepší, cokoliv. V druhém případě necelých 25% je to kombinace všeho možného, stimulant, psychedelika i opiáty. Tady se musí vysvětlit taková jako vsuvka na začátek, tak stimulant je něco, co ti přidává energii, posiluje vnímání, dělá tě obecně jako výkonnějším. Opiát naopak utlumuje signály bolesti. Má, že vydržíš víc, nic tě nebolí, opět je tady spousta akčních her, který se s tím hrajou dost podobně, RPGček, ten tý způsobem. A psychedelika ty ovlivňují myšlenkový procesy. To vypadá, že to má samý pozitivní efekty. To je taková jako smutná vizitka. Bohužel tím, že drogy vystupují v těch hrách takhle jako aplikovaný většinou hráči, tak jako málo kdy dokážou vyobrazit nějaký negativní vliv. A jeden z příkladů je třeba Fallout, kde když bereš drogy a staneš se závislým, tak ti naopak klesnou ty staty. Takže je tam jako málo implikací, které by přesně jako dokázaly vysvětlit ten negativní dopad. A i to je možná něco jako na další zamyšlení. Ale je hezký vidět, že třeba GTAčko obsáhlo úplně všechno.
veškerý typy drog. GTAčko, když si prošleš ten výpis, tak tam bylo úplně všechno od fiktivních drog až teda po ty reální, které odkazují na marihuanu, které odkazují prostě na další jako tvrdý drogy. A málo kdo to ještě zvládnul udělat takhle zevrubně. Nicméně ještě bych se právě chtěl zastavit u tady toho. Tenhle ten samotný jako růstový nějaký prvek. Už teďka třeba vidět, že tenhle rok je registrován nějaký 20 her s drogovou tématikou. Hmm. Je fakt, že třeba my ty drogy ani nevnímáme už tolik hrách, že to je skutečně braný jako nějaký jako prvek, který vlastně použiješ, když chceš, jako opravdu optional content. Tam je pak taky otázka, jako jak moc přísně na to ty ratingové komise nahlížej, jestli když v záběru nějaký scény sedí prostě nějaký feťák, mm-hmm. se sunutý úzdi, jestli už to znamená, že tam jsou drogy. No, jako jo, to vyobrazení může být hodně různorodý. Právě, prostě, to může zahrnout prostě hry, ve kterých si to ty střílíš a hry, ve kterých prostě se to jako jenom jiné. Třeba, já nevím, PUBG není o drogách, to si asi jako všichni tak nějak na tom shodneme. To si asi uvědomujem. Přesto to máš nějakou adrenalinovou injekci, o kterou ano, si ano. Jako dáš, samozřejmě se ti posílí zdraví, ale určitě nikdo nepřemýšlí jako nad tím, že to je simulátor jako píchání si něčeho rožit. Určitě, jo, to je to tak spousta hráčů, možná i diváci, kteří nás teďka koukají, tak si říkají, jako to ale není droga v pravém slova smyslu, nebo to prostě neberu, nebo to, ale to je spíš tím, že jako jasně z pohledu někoho zvenčí, kdo jako to zkoumá nevím, odborně a prostě nezaujatě vůči těm hrám, tak možná nemá v tom potřebu dělat ty rozdíly. Nějaká další studie na tohle téma by možná měla i víc dohloubky a měla by se právě snažit asi třeba zmapovat to, kde jsou ty drogy vyobrazený jako nějaký jako negativní jev a prostě kde třeba tomu hráči nic nepřináší nebo kde se pojí právě s nějakou jako ztrátou, ať už společenskou nebo faktickou nebo něčím podobným. Ty si tady o některých těch postizích mluvil a ty konec konců byly vlastně docela jako chytrý, že jo, něco jako v některých hrách je alkohol nebo nějaký jiný takováhle věc, kterou můžeš jako brát a něco si tím dočasně vylepšit, ale zároveň se tam objevuje ten element té závislosti a nebo možnost jako prostě v případě, že to přepálíš. Já myslím, že třeba KCDčko v tomhle ohledu je úplně super, protože většina těch jako lektvarů, že je tam založená na alkoholové bázi a vy si to pijete, ale pak se opijete. Jo? Takže, to je pravda. Takže tak. Já jsem zkoumal ještě ten proces toho ratingu, jak funguje právě konkrétně u drog. Je tam několik stupňů odkazu na drogy. To znamená, jak se říkal ty Zdeňku, když tam bude někdo někde světovaný na zemi, tak tomu říká jako lehká sugestie drog. Ale už je to rating, už musí být zaregistrován, jako že tam skutečně a musí být součástí toho labelu. Samozřejmě, kdo pak čte labely, tak na to možná úplně jako nereaguje. Drogy tam jsou, je mi jedno v jaký míře. No, ale ten samotný, ta míra toho řekněme, té vážnosti se pak promí do toho věku samotného. To znamená, lehká sugestie drog prakticky nemůže s tím věkovým ratingem ani hnout, zatímco těžká už samozřejmě má velký dopad na to výsledný číslo, případně doporučení, že je nějaký číselný, ať už pro dospělý nebo 12-letý a podobně. Nicméně ta samotná tématika není některak jako velká, to je spíš takový jako speciální téma, který poukazuje na to, že tyhle věci tam jsou. My sami je nebereme nějak extra nutně vážně, pokud nejsou vyobrazení nějak jako dospělé, což já si nepamatuju hru, která by to vysloveně vzala za nějaký jako nějaký konec. Jako bych sledoval nějakého jako nešťastného člověka, který se... Který tím třeba trpí, jako, že který trpí závislost. Ale to bylo závislost. Hry, to možná někde bylo, že to bylo vyloženě v tom příběhu jako... Max Payne tím je prolezlý samozřejmě, to víme. Že seš byl drogově závislej nebo něco jako já myslím, jako, že nějaká taková hra bude a že to nebude vysloveně jenom nějaká jako super malá indie záležitost nebo něco artového, ale musím říct, že jako... Nenapadá mě. Je tady nicméně jedna ještě hra na závěr, taková jako ukázka, která je legenda z PS1. Její popis nebo definice té hry je, že seš ve snu. Seš nějaký jako snovým světě. Bohužel a za to je připojím sem. Jen se to LSD, vyšlo to na PS1, zvyším v roce 1996. Ten tak to byla autor, jedna z prvních takových. Jako. Ten autor, pardon. Jo, už to jede. Už to jede. Ten autor samotný přiznává, že jeho samotným cílem bylo vytvořit hru, která máš pocit, že se prochází v nějakém snu. Jo, to znamená, je to jako nějaký... Aby ti to jako teda uměle navodilo nějaký přesně takový tak, účinky. Aby si měl pocit, že se prostě něčem, co je nevyspytatelný, co je prostě různý a hlavně jako bylo opravdu jako odlišný. Nicméně v nějakých jako takových off-screen rozhovorech tak jako nevypadlo, že ten samotný člověk jako si docela liboval v různých jako halucinogenech a podobně. Nebyl to narkoma nebo něco, ale prostě experimentoval s těma zážitkama. To je dobrá hra. Pyramida v zelený temži. Ve hře není nic, jenom nějaký interakce s objektama, který tě prostě posouvají dál a nějakým způsobem tě prostě dávají do světu, který absolutně nedává smysl. Zkrátka, který jsou snový, ale připomíná i stavy, který mají třeba lidi, kteří berou právě jako halucinogeny, jako LSD, případně něco ještě silnějšího.
A cílem bylo skutečně vytvořit něco unikátního. Ta hra unikátní byla, byla jako zapomenutá, pak ji zase objevil velmi rychle někdo na Reddit, takový kultík. Jako jak už to prostě bývá, s něčím, co není oni braný jako hra, tak se z toho stane prostě kult, který pak následují lidi později. Mě to nešokuje, takhle, tohle vidím úplně běžně, když tady končíme ano, ve tři po půlnoci nějakou tiskovku. I bez takhle streamu. Prostě tohle, hele, jsem... tohle je dům radost úplně. Já jsem šitá, s drogama nikdy jako neexperimentoval, a to ani teda s těma lehkýma, byť spoustu našich diváků nám tady jako píše, že to vždycky musí vypadat, jako že jsme se tady něco zavolili předtím. Každý. Ale vím, že jako nejdál, kam jsem se jako dostal, jako v tom jsi, experimentování. Jsi viděl dokument v okátce? Ne. A člověče, pamatuju si to, že to je tak možná 10, 12 let, 15 let zpátky, nevím, ale už jsem bydlel v Praze, takže nějakých jako minimálně 10 let. A že jsem snad někde jako narazil na nějaký, nějakou jako skladbu, nebo prostě na nějaký, nějakou MP3, která na nějakém webu, a bylo to, že prostě jako když tohle budeš poslouchat prostě půl hodiny, je to jako kdyby jsi prostě zakouřil trávu, nebo tohle když prostě budeš poslouchat půl hodiny, je to jako kdyby jsi prostě já nevím, vzal prostě kokain nebo něco takového. A jako chvíli jsem to jako pouštěl, jsem se to jako lehnul, že vlastně to v těch sluchátek, pustil jsem se to, ale to bylo takový, já nevím, jo, něco na pomezí prostě, já nevím, prostě trendsů a nějakých jako synťáků, a spíš to byly takové jako zvuky, prostě, který, jako, za kterých jsem třeba udělal blbě, jo, nebo něco takového, ale rozhodně jsem říkal, jako ty vole, ale tak... pak otázka, nakolik v tom funguje nějaký placebo efekt nebo to, já jsem měl spolužáky na tom někde na lyžáku, který mi byli schopný přísahat, že do toho nealkoholického piva ty pivovary něco musí přidávat, protože jsou z toho úplně jako... Tak to je jako typický, bych řekl, pro různý lyžáky. To je přesně, že jo. Když člověk z nealkoholického piva, směs. To je pravda. To byla jediná past pro mě ve Švédsku, když jsem studoval, když jsem pil cidery, že jo, který jako když sedíš, tak se nic neděje, je to jako limonáda, pak jsem se postavil a říkám, ono to docela... Co to je za limonáda? No, jasně. No. To je jablíčko, no. Hele, tak. Všímejte si drog ve hrách, i vy nám posněte tak třeba, i vy nám posněte třeba nějakou vaši oblíbenou scénu, těch je víc než, že jsme jich jmenovali pár. Zkuste vypíchnout třeba něco, co vás bavilo, hru, ve které vás baví brát drogy, protože vás to samozřejmě inspiruje, posouvá dál. Hru, ve které vás baví. Ale jinak jsou drogy špatný. Jinak jsou drogy špatný, neberte, není to. Přesně, buďte jako Češi, jenom chlastejte. Přesně, pokud se na nás nedívá teďka Nešpor, pokud se na nás dívá pan Nešpor, tak nechlastejte, ale... Ne, přesně. Nesmí to být. Žlutej dolar, pánové. Tak jo. Rozhovor. Naším dnešním hostem je producent a programátor Poldi 7, Petr Svoboda. Vítej, Petře. Ahoj, kuci. Ahoj. Čau. Jsem moc rád, že se zase setkáváme ve Vidcastu. Mluvili jsme spolu loni a od té doby se leco změnilo, protože vy jste představili nový projekt Polda 7, jak už tady padlo, prostřednictvím crowdfundingové kampaně na Hit-Hitu, která zaznamenala obrovský úspěch. Tak ano. Mě jako první zajímá, co předcházelo spuštění té kampaně, jak jste se rozhodovali, proč jste se nakonec rozhodli pro crowdfunding a jaký jsi měl očekávání? No, já jsem samozřejmě skáňal nějaký ty peníze na toho Poldu všude možně, měl jsem nějaký jednání asi se třema lidma, ale bohužel se to jako nepovedlo, bohužel jsem ty peníze nebyl schopný vybrat. Pak jsme tady mluvili o těch epizodách spolu, že jo, to mě osobně hrozně nadchlo tenkrát, ale pak jsme si udělali takovou nějakou finanční rozvahu a zjistili jsme, že vlastně bych tu jednu epizodu musel prodávat, já nevím, třeba za 700 korun. A vzhledem k tomu, že to je prostě jakoby třetina té hry, tak si myslím, že by to prostě lidi nevzali. No a vzhledem k tomu, že já jsem velký milovník toho Poldy, že to je moje srdcovka, tak jsem prostě furt přemýšlel, jak to udělat. A jediné, co mě napadlo, že prostě zkusím požádat hráče o podporu a rozjedu takovouhle kampaň, kterou jsme rozjeli. A funguje to perfektně. Kde se vymezila ta částka, ta, kterou jste chtěli vybrat na Hit-Hitu, co pak případně všechno pokryje? Ta částka se v podstatě, řeknu to tak, že to je takový věštění z křišťálový koule, protože na tu hru je potřeba, já nevím, nějakých 1 200 000 plus minus, bez mojí práce teda. A já jsem jako říkal, nechci to přehnat, protože když bych tam dal třeba 1 000 000, tak by se to třeba nemuselo vybrat a pak já bych nedostal vůbec nic, že jo? Jasně. Tak jsem byl takový jako trošku střízlivější a říkám si, hele, dám tam 400 000, to je taková částka, u který si myslím, že by se mohla jako vybrat, no a vybralo se teda už daleko víc, no. Někoho by mohlo napadnout, že jednou z dražších položek může být třeba ten dubbing, protože na dubbingu Poldy se tradičně podílí spousta známých hvězdných herců, v případě Poldy 7 tomu nebude jinak. Je to tak markantní částka, samozřejmě nemusí do podrobností, anebo to není tak moc, jak bychom si možná mohli myslet?
Je to dost, ale není to zas až tak velká částka, která do toho rozpočtu udělá jakoby díru. Jo. Hmm. Největší, co stojí nejvíc peněz, je výtvarník, protože ten se tomu musí věnovat prostě, já nevím, 24/7 v podstatě, když to takhle řeknu. A pak taky animátor, protože ten musí být taky na full time. Takže tyhle ty dvě položky jsou na tom úplně to nejdražší. Takže ten dubbing, řeknu to, kolik to může být, osmina ceny třeba. My jsme s váma udělali rozhovor, Jirka, že s tebou si dopisoval, takže nějaký informace z toho už na webu hráči můžou najít. Přesto já bych se chtěl zeptat, ještě když zůstáváme u té kampaně, tam je spoustu odměn, které jste pro ty hráče vymysleli, odstupňováno samozřejmě podle velikosti toho příhozu, a velká část z nich nabízí možnost dubovat nějakou postavu v té hře. A já když jsem počítal, tak mi to vyšlo kolem nějakých 50 postav. Je to nebo tak? Je to něco tak? Takovýho. No. Možná i víc, člověče, ještě. Možná i víc. To tam bude opravdu jako víc než 50 vedlejších postav, který může někdo dubovat? To mě jako fakt upřímně to zaskočilo. Ono to totiž není takhle. To je, když si přesně přečteš tu odměnu, tak jasně. To bude fungovat tak, že já těm lidem pošlu dopředu scénář. Jasně. Z nějakých vytipovaných třeba 10 postav, které si myslíme, že by si ty lidi mohli nadabovat. Oni si tu postavu potom nadabujou. U mě doma ve studiu, to mi ušetří samozřejmě zase další náklady, že jo? A potom v menu bude jakoby seznam těch lidí, kteří dubovali, to znamená, že tam bude třeba, nevím, postava Polda, nebo ne Polda, nějaká fiktivní postava, Poldu ne samozřejmě. Poldu ne, Poldu ne, to bych nechtěl. Ale dejme tomu třeba sekretářka, jo? Jasně. A u toho bude třeba vypsáno 5 jmén a ty si vždycky u toho jména budeš moc zvolit, jestli chceš, aby tam tohle jméno znělo. Aha, takže to bude volitelný dubbing. Ano, ano, volitelný dubbing. Takhle, no, takže nenafukujte počet postav ve hře, ale dáváte x variant. Ano, ano, přesně tak. A potom samozřejmě, když si to ten člověk koupí, tak to bude mít v té originální hře a bude si to moc zapnout a pak říct třeba maminkovi, tatínkovi, stričkovi, tady jsem. Tady. Když jste definovali ty příspěvky, myslel si, že takový ty nejdražší příhozy, který obnáší právě i třeba spodobnění toho přispěvatele přímo v té hře, nejen dubbing, ale jeho vlastní postava, že to je něco, po čem někdo sáhne? Že se to prodá? Nebo v úzovkách, že se to někdo vybere? Vůbec. Prostě to bylo tak, že jsme furt tak jako přemýšleli, samozřejmě to je týmová práce tady, ty odměny. No a volal mi animátor Honza Fiala a říká mi, hele, tak co kdybych tam ještě udělal jako postavu? A já mu říkám, nebude to moc jako práce, když budeš muset dělat postavu. Ne, dej to tam, to je v pohodě. No a dali jsme to tam, ale vůbec nikdo nevěřil tomu, že by se tahle postava jako prodala. Jo. A budete se divit, normálně mi ještě píšou lidi, jestli by ještě to nešlo aspoň jednu tam dát. Mm-hmm. Tak to je hodně lákavý. Ta míra těch odměn je z mýho pohledu u většiny projektů, a tím nemusím vůbec jako o českých projektech, ale mluvím prostě o projektech obecně, často dost ošemetná, že jako někdo to úplně jako přepálí, naslibuje těm hráčům strašně moc věcí a pak to výsledku nestíhá. Dělali jste si třeba i research tímhle s tím směrem, aby to všechno bylo v nějaký časový prostě rozvaze, tak abyste to všechno stíhali. Nemůže se stát, že prostě míru těch odměn zkrátka nestíhnete, třeba i kvůli tomu oddálíte vydání té hry. To si myslím, že se nestane. Ono ani v podstatě není moc, co tam jakoby. Tam jediný, co tam je problematický, je v podstatě ten dubbing té postavy, jakoby z časového hlediska. Ale proto jsem tam dal jenom 30 těch odměn a nemyslím si, že by to mělo být nějaký problém, protože ten dubbing bude vznikat třeba v průběhu půl roku, protože my už, jak budeme mít tu hru jakoby těsně před dokončením, tak už budeme moct ty dubbingy, tyhle ty amatérský v úvozovkách začít jakoby dělat. Jo. Takže nemyslím si, že by to byl problém u té pizza party, tam to můžu udělat kdykoliv v podstatě, že jo, to mi nějak nezáleží a návštěva dubbingového studia to stejně proběhne, takže to je v pohodě. No a pozadí se budou prodávat, takže jako nemyslím si, že by Dobře, byl problém. Super. Ty jsi zmiňoval některý svý kolegy, tak já se musím nutně na tomto místě zastavit a zeptat se, kolik vlastně lidí na novém Poldovi dělá. Je to zhruba 7 lidí, je tam výtvarník Karel Kopic, pak tam je návrhář postav Jakub Mareš, pak tam je animátor, skvělý animátor Honza Fiala, nějaký muzikanti, zvukaři, dabéři a samozřejmě jako programátor. Ta hra v tuhle chvíli logicky neexistuje, není hotová. Přesto můžeš říct, co z ní existuje v tuhle chvíli? Aktuálně teďka existuje Studio Part News, to máme hotový, to bylo to jsme viděli. To bude i v té hlavní hře, pak tam máme ten stadion Wembley, na kterém přistálo ten mimozemský stroj a pak máme hotovej pokoj Poldy. Jo. A teď zrovna aktuálně Karel Kopic, už protože už jsme to spustili, protože vidíme, že už to bude, jako, že se to udělá ta hra, tak už začíná dělat další pozadí teďka aktuálně.
My jsme se bavili v tom textovém rozhovoru o tom, jak se ta hra bude lišit třeba od těch předchozích dílů, že vizuálně naváže na tu šestku, ale že třeba z hlediska obtížnosti se pokusíte hráčům víc stříct a budou hádanky trochu náročnější. Ale mě konkrétně zaujala jedna věc, a sice, že jsi zmínil další ovladatelnou postavu. Můžeš nám k tomu říct něco? Bude to udělaný tak, že vlastně Polda ze začátku bude sám, pak se k němu přifaří další postava, ženská, a někdy zhruba v nějaký třetině hry ta hra bude sama od sebe přepínat ty postavy. Mm-hmm. Jo, že si to prostě třeba teďka řekne, jako že teď musí hrát prostě ta ženská postava, tak bude hrát ta ženská postava. A v závěru hry už to bude na hráčovi to přepínání. Jako. Mm-hmm. Takže takhle bychom to chtěli jakoby udělat. A ona mu samozřejmě bude pomáhat s tím příběhem, že jo, dám příklad, například, když bude potřeba svíst nějakého chlapa, tak to asi nemůže dělat Pankrát, že jo, tak to bude muset samozřejmě dělat ta ženská postava. Jasně, jasně, i když v dnešní, no dobře. Tady už padl nějaký náznak o jakýmsi vesmírným tělesu, který přistane na stadionu Wembley. Ten část, nebo ta část toho příběhu, kterou si ochotnej prozradit a zazněla v tom rozhovoru už několikrát tady zmiňovaným, který byl vydaný. Přesto mohl bys divákům teda alespoň ten ústřižek, alespoň krátce ještě tady popsat, o co teda vlastně půjde, co je hlavní zápletka? Hlavní zápletka bude to, že ve stadionu ve Wembley se objeví nějaký mimozemský stroj. Nikdo neví, co to je. A do druhého dne ten mimozemský stroj prostě z toho Wembley zmizí. Aha. A teďka to je ještě daleko jako záhadnější, protože nikdo neví, proč zmizel, kam zmizel. No a Polda bude pověřený tím, aby tuhle tu záhadu vyšetřil. Jasně. No a v průběhu toho vyšetřování se prostě dostane na takzvaný Celebrityconcož by mělo být setkání celebrit, největších celebrit planety, v místě konkrétním nějakým. A bude to takový veliký hotel, kde každá z těch postav prostě bude mít nějaký svoje prostředí. Dám příklad, není to ze hry, ale třeba kdyby tam byl Indiana Jones, jasně, tak tam prostě bude mít nějaký prales, jo, v té svítí, kdyby tam byl, já nevím, třeba nějaký antický hrdina, tak tam se bude mít antický svět. Chápu. Aby to bylo prostě zajímavý, aby prostě ten Pankrát procházel různý prostředí. To zní docela dobře. Budou mezi těma celebritama tak nějaký český hvězdy? Hlavně český, tentokrát to chceme zaměřit spíš na český trh, protože ten zahraniční moc nefunguje a Polda je oblíbený v Čechách, tak spíš do Čech to chceme hlavně situovat. No, když o tom mluvíš, o tom zahraničí, tak to mi připomíná, že právě šestka vyšla na Steamu pro hráče prostě ze světa i pod vlastně jako zahraničním názvem, když bych to tak řekl. Můžeš nějak prozradit, jako, jak to působí na zahraničí hráče, jestli jako je ten humor aspoň trochu oslovil, nebo je to něco, co je... Ale je to téměř bez povšimnutí. Prostě jakmile neděláš nějaký pořádný marketing v tom zahraničí, na což my prostě nemáme peníze, my jsme lokální vývojář, tak to prostě nefunguje. Takže jsme to asi už i vzdali a budeme se fakt zaměřovat na ten český trh, protože v Česku a na Slovensku to lidi chtějí, jsou ochotní si to předplatit, tak prostě to budu dělat. Je to asi ryze česká věc, a slovenská, stojí to na tom humoru, který byl třeba typický pro ty 90. let, a teď už se to tolik nedělá, ale je to asi podobný, jako kdyby někdo chtěl prostě s Horkým létem nebo podobnýma adventurama prostě prorazit stříhačkou věcí v zahraničí. Když jsme u té šestky ještě teda nakrátko, tak můžeš nám třeba přiblížit, jaký úspěch právě zaznamenala u českých hráčů, jak se třeba prodávala, jestli to vyšlo nebo ne? Prodávala se strašně dobře, ze začátku hlavně, bylo to daný samozřejmě i tím, že jsme s tím vyšli před Vánocema. Jasně. A já nevím, měli jsme tam i docela dobrou protipirátskou ochranu a zhruba za 3/4 roku se objevil Crack. Jasně, to je super, to je úplně senzační, hele, to jsme zvolili fakt dobře. A od té doby ta křivka šla úplně dolů. Chápu, jasně. Mě by ještě zajímalo, jestli by si vzpomněl na tu šestku, protože já jsem, možná už jsou to takový trochu mlhavý vzpomínky, tak mi osvěž paměť, ale já měl pocit, že vy jste tehdy na tu hru nijak zvlášť jako dopředu nelákali a ona tak vyšla jako z ničeho nic, nebo se mýlím? Je to tak, no, protože to už jsem říkal i minule v tom rozhovoru, ten můj kolega, který mi s tím jakoby pomáhal finančně, tak na to neměl bohužel moc čas, takže to jako úplně se tomu marketingu nevěnoval, protože měl spoustu jiných aktivit. Ale nicméně sedmičku už jsem převzal čistě já, to už bude čistě na moje triko, takže se budu snažit ten marketing jakoby dělat trošku. No. Zase jsme se vrátili k sedmičce, takže já ještě skočím zpátky na ten hit, na tu kampaň. V tuhle chvíli ta částka je překonaná, myslím, dvojnásobně, už možná i trochu víc. Vlastně. No, asi 218% tam. Tak to už je úplně perfektní zaplacený, a jak jsi říkal, vývoj probíhá. Plánujete nějaký takový ty jako v úvozovkách stretch goals, takový ty, jako když se překoná 1,5 milionu, tak uděláme tohle, když se překonají 2 miliony, uděláme tohle, abys ještě jako povzbudil ty lidi, protože ta kampaně dlouhá, že jo, vyplnilo se za jeden den a teď prostě nadcházejících nějakých kolik,
25 dní ještě nebo kolik zbývá. To tam tak, jsme celý 40 dokonce. Nebo dokonce, no to ještě delší, takže teď je to potřeba i jako nějak vyplnit. Koukal jsem, že vlastně ještě jste nějak nereagovali na ty fanoušky nebo na tu skutečnost, že se to vybralo, jenom v těch komentářích, nikoli nějakým tím oficiálním updatem, takže chystáte něco většího? Určitě budou updaty oficiální a chystáme, takhle, já jsem do médií prohlásil to, že v momentě, kdy se vybere 600 tisíc, tak udělám verzi pro Mac. Jasně, to je takový stretch goal vlastně. Ano, to se stalo, takže verze pro Mac bude, na to se docela i těším, já už to plánu docela dlouho. A zatím nic dalšího jako nemáme, přemýšlíme o tom, ale když by se vybralo fakt jako hodně, tak už to pak samozřejmě může znamenat i to, že nám část peněz zbyde třeba na poldu 8, že jo? Jo, to zní skvěle. Ta technologie jako taková by třeba umožnila vydat to na ty konzole. My jsme se o tom bavili v tom textovém rozhovoru, že je to samozřejmě podmíněný jako kontaktem s těma prostě výrobcema těch konzolí, nutností certifikovat ten produkt, ale zajímalo by mě spíš, jestli jako po technické stránce je to vůbec reálný, nebo bys to musel svěřit, dejme tomu, nějakým odborníkům na portování? Ne, není to nic složitýho, to si dovedu představit, já jsem dokonce pro Xbox už nějaký věci dělal, takže jako to není problém, to je v podstatě, furt je to jenom programování, že jo, není to nic jako extrémně složitýho, když se člověk v tom pohybuje 25 let. Jediný, co u těch konzolí mám jako za problém, že úplně si nejsem jistý, jak bych tam udělal to ovládání, jo, protože přece jenom se to ovládá buď dotykově ta hra nebo myší a úplně si nejsem jistý, jak by to fungovalo na ty gamepady. No, to právě to bych musel nějak jako vymyslet a hlavně taky, jak si říkal, to domlouvání s těma distributorama těch konzolí je strašný. Jako, jo, to... Tady padl Xbox, nebo potažmo Sony, co Nintendo neláká vás Switch, vzhledem k tomu, že má právě i třeba dotykový ovládání a pro spoustu lidí by to mohlo být dost přirozený. Ano, Switch by možná měl být asi z těchto tří věcí, co jsme teďka jmenovali, nejreálnější. Jasně. Protože tam, jak říkáš, se to ovládá na displeji, takže tam by to asi mělo být jako daleko jednodušší. Takže... Navíc se mluví o tom, že ta firma je i docela otevřená nezávislým a menším studiem. Ano. My jsme tady měli příklady několika českých her, které byly od miniaturních rodinných domácích týmů, a který na Switch vyšli, tak mám pocit, že tam je ten kontakt asi jako možnej. Hele, přiznám se k tomu, že já jsem to úplně ještě nezjišťoval, jo, že asi před, já nevím, před 10 lety jsem prostě, jsme zkoušeli na PlayStation nějakou hru, tenkrát s Centaurem, myslím, už ani nevím, co to bylo, to je jedno, a prostě nám to nedovolili, nedokázali to prostě na tu konzoli dostat a bylo to hrozný. Jako, dali jsme do toho spoustu energie a nic z toho nebylo, takže to je taková moje možná trošku, jakože jsem na tom zaseklej, ale na ten Switch a na ten Xbox se chci určitě podívat. Super. Když bychom se ještě mrkli k té sedmičce, ty říkáš, že vznikají už nějaký pozadí a podobně, můžeš nás jít třeba i jako do toho procesu, jak tohle všechno vzniká, to jsou airbrushové věci, ne? To jsou airbrushové, no. A jak třeba dlouho trvá, než prostě vznikne jedno to pozadí, který pak tvoří tu část té hry? Jak který samozřejmě, když je to pozadí jakoby v uvozovkách jednodušší, tak to je menší dobu, když je složitější, tak delší dobu. Jasně. A vzniká to tak, že vlastně Karel Kopec má takový pistolky stříkací, jasně, má takovou jakoby šablonu a tu tam vždycky nalepí, obřeže to a nastříká tam tu barvu, pak tu šablonu sundá, dá tam zase jinou šablonu a takhle to vzniká postupně. A to jedno pozadí mu trvá zhruba 3-4 dny. Byl ten vizuální styl něco, čím jsi byl od počátku jistý, že si přenesete do sedmičky z šestky, nebo jsi s ohledem na to, že se ten vizuální styl v rámci série Polda opakovaně měnil a vyvíjel, taky uvažoval, jestli třeba to nemá být zase pro změnu 3D nebo 2D, ale prostě v jiný stylizaci? Ale 3Dčko jsme už úplně zavrhli, protože to prostě lidi nějak nebrali. Sice píšou, že se jim vždycky líbí nejvíc 4, ale to je hlavně z důvodu toho příběhu. Ale prostě spousta lidí je zase naopak spokojených s tím, že to je zase návrat ke 2D, že to je komiksový a že to je prostě takový hezký. No a co se týče toho vizuálního stylu, my jsme zkoušeli ještě jednoho výtvarníka na tu sedmičku, ale nějak prostě ten Karel je pro nás jakoby lepší. No. Jo, pohodě, to já ani vůbec jsem tou otázkou nechtěl naznačit, že by ten vizuální styl byl špatný nebo že by neměl fanoušky, ale prostě protože se to... Jasně, no, lidi prostě nostalgicky k tomu určitě zlížejí, takže to mají rádi. No a tady už samozřejmě v legraci i padlo, že Poldu by nemohl dobovat nikdo jiný než Luděk Sobota. Padlo to i v tom rozhovoru, tuším, ale přesto mi to nedá nezeptat se, jaká byla reakce Luďka Soboty, když jste ho oslovili vlastně s tím, že by měl dobovat po sedmý pan Krátce. Jak na to zareagoval? Já většinou, přiznám se, tyhle věci domlouvám s jeho manželkou. Jasně, takže, to je docela dobrá cesta. No, její reakce byla samozřejmě, jo, určitě jdeme do toho, jako Poldu máme rádi. No. To je super. No, to je hrozně super, protože to se tak jako na začátku nezdálo, že právě byla to ta doba těch 90. let, kdy prostě i třeba Zdeněk Izer daboval právě třeba Horký léto a zdálo se, že to je možná něco, co přijde a časem odejde, ale Luděk Sobota je vlastně jeden z nejzkušenějších dabérů, prostě to video, o český video, protože on díky tomu nazbírá strašně moc těch zkušeností.
okolností. Já si vzpomínám, že když jsem mu volal, to jsem mluvil teda přímo s ním, tenkrát, když jsem mu volal do šestky, tak on říkal, já už jsem takový starý a opotřebovaný a já nevím. A pak jako říkal, ale jo, je to pohled, do toho. Jako, tak to je dobrý, že to i takhle jako zná. No a pak jak ta práce probíhá, protože těch replik tam je asi strašně moc, tak jak třeba dlouho trvá to natočení všeho, co prostě Pankrác musí říct? Polduše jsme dělali 4 dny ve studiu. Aha, tak to já čekal něco. No víš co, oni jsou neuvěřitelný profíci. Jo. Že to prostě sází jedno za druhým bez chyby, ale už bylo vidět, že je fakt jako unavený, jo, potom ke konci. Takže, takže to prostě teď jsem mu slíbil, že to uděláme jakoby třeba, že bude dobovat jenom 3-4 hodiny a že to víc jako rozložíme. Jasně, jo. Že už je. Prostě bylo vidět, že je fakt unavený, ale za 4 dny to dal, hele, jo, a to tam toho bylo fakt hodně, jo. A dokonce, když jsme třeba dělali 1, 2, tak to prostě dal za 8 hodin celou hru, jo. No, tak to musí být strašný. To měl Elan. To by připomíná takového toho scénu ze Simpsonů, jak tam přijde Krustin a mlouvat nějakou tu svoji postavičku do toho studia a na jeden zátak tam nadabuje všechny hlášky. Mě to připomíná takový nějaký jako asijský modely a modelky, který jako se nechávají fotit, jakože prostě ty pózy jako mění vždycky každou 1 vteřinu a prostě za 10 vteřin je udělaný celý fotit. Jo, to voláš domů. Ale přesně tak. Mě napadla ještě možná taková docela jako naivní otázka. Bavili jsme se tady o tom se Zdeňkem před natáčením. Aha. A sice, jestli jste někdy uvažovali o tom, že by Pankrác mohl vypadat jako Luděk Sobota. A nemyslím to vůbec nikterak jako neúctivě, ale jestli by vlastně ten hlas pro pojistou tváří v tom komediálním podání nepůsobilo na českýho hráče, potažmo slovenskýho hráče, ještě přitažlivějíc, nebo jestli by to nezískalo takový jako nějaký novej rozměr, ten humor. No já si vzpomínám, že když jsme dělali křest Poldy 4, tak tam Luděk Sobota prohlásil, že mu ta postavička je čím dál tím víc podobná, jo. Tak, jo jako, nevím. Takže je to tak jako, kdyby to byl přímo on, člověče, možná by to mohlo být, nemuselo být špatný. Osmice, kdyby třeba zestárl, že jsme to bavili, jako, že by to byl nějaký, prostě měl by tam tu holku třeba, která je mladší, já nevím, a mohl ji učit, tak třeba kdyby byl jako Luděk Sobota. No, možná to není úplně blbej nápad. No. Ta kampaň byla taky trochu atypická tím, že neukazovala hry přímo v akci, viděli jsme jenom několik málo artworků, viděli jsme to studio televizní, který ty jsi zmiňoval, nebo zpravodajský studio. Můžeš hráče trochu zkusit nalákat, kdyby jsme mohli spatřit něco víc z Poldy 7? No, jak jsem říkal, my teďka teda připravujeme to první pozadí a dá se říct, že zhruba tak jako jedno pozadí za týden vzniká plus minus, jo. Takže si myslím, že na konci roku už bych určitě mohl vyjít s nějakou ukázkou, jak ta hra bude přímo vypadat potom v akci. Určitě do konce roku si myslím, že to můžu slíbit. Plánujete třeba i nějakou hratelnou ukázku pro ty lidi? Já vím, že u těch příběhových her je to vždycky taky jako blbý a že jako se odhalují prostě věci, které pak v té plné hře jsou, ale přesto nějaký demíčko nebo něco pro lidi? To asi úplně ne, člověče, no. Ale jako můžu se nad tím ještě zamyslet, ale spíš asi ne. Jasně, no. Chápu. No a kde by se teda potenciálně pak měli hráči dozvědět o těch dalších novinkách? Ty jsi už dřív mluvil teda o tom, že youtuberi do toho budou nějakým způsobem zapojení. Ano, ano. Možná vzniká i určitá nějaká jako obava, že třeba by to někomu nemuselo úplně sedět. Tak budou i oni tím kanálem, kde prostě se ti hráči pak dozví o těch novinkách? Určitě budeme komunikovat i s těma youtuberama, budeme přes ně dělat nějaký v uvozovkách promo. A ty youtuberi tam budou mít takovou menší roli, ten příběh celý se bude malinko točit okolo youtuberů, ale ty vlastní youtuberi tam budou jenom fakt jako tak okrajově, bude tam takový jeden quest, který jim bude muset ten Pankrác splnit a sice bude to souboj mezi českým a slovenským youtuberem. A ten Polda jim bude muset zařídit nějaký jako souboj mezi nima, jo, takže tam to bude tak jako taková jedna mini epizoda z celý téhle hry. Jakým způsobem si budeš vybírat právě partnery mezi youtubery, protože to je hodně tak jako ošemetný pole, protože jsou tam bez pochyby velký profesionálové, na druhou stranu často času se objeví nějaká kauza, která se na nějakého z influencerů nalepí a pak to může znamenat potenciálně nějakou negativní publicitu i pro ten produkt. No, já jsem oslovil konkrétně teďka 2 youtubery, jeden z nich je Flygun.cz a to je za českou stranu a druhý z nich je Fivkvo za slovenskou stranu. A tyhle ty 2 youtubeři, oba dva toho Poldu hrozně rádi hrajou na internetu, takže proto jsem zvolil tyhle ty 2. Já jsem ještě zkoušel Hogiho, který toho tu 6 hrál úplně skvěle, ale bohužel ten se mi neozval už a on už prostě asi teďka má jiný starosti, než hrát počítačové hry, jak má tu svoji kapelu, že jo? Jasně, tak, to jsem koukal. Tak to jsme zkoušeli.
vyzkoušeli, to se nám nepovedlo, takže, takže tak. Takže tyhle jste dva, jo, tak ale já myslím, že ta sázka na to, že to jsou hráči, nebo no, lidi, právě, kteří prostě mají tu sérii rádi. Protože ona, ona okolo nich je samozřejmě komunita těch hráčů, kteří na ty jejich videa koukají, takže to je i pro ty hráče to může být takový zajímavý. No. Přesto, možná jako předbíháme, určitě to jsou jako nuance toho příběhu, ale budete, já nevím, tam jako si hrát i s tou myšlenkou, že právě spoustu lidí zesměšňuje, spoustu lidí si prostě YouTuberek myslí, že to jsou jako lidi, kteří nic moc vlastně neumějí, tak jako bude to mít třeba i to poselství, že prostě lidi, kteří jako tvoří obsah, taky jsou prostě lidi, kteří jako něco zvládnou, něco umějí. Nebo spíš jako legrace a ironie prostě v podání. Bude to samozřejmě legrace, ironie, prostě známe Pankráce, že jo. Okay, dobře. A já jsem to těm youtuberům i říkal, jako a nebude vám vadit, že si z vás budeme dělat legrace. Jo, tak takhle, já jsem o tom toho tancoval, jasně. OK, jasně, dobře, no, tak to zní slibně. No. Je závěrem něco, co bys chtěl ještě doplnit nad rámec toho, co tady padlo, nebo co třeba vzkázat potenciálním zájemcům, hráčům, nebo třeba těm, kteří viděli tu kampaň a váhali, jestli vás podpořit, a třeba teď si kladou otázku, no a máte ještě smysl poslat nějaký peníze, když oni vybrali tu cílovou částku? Tak předně bych moc chtěl poděkovat všem lidem, kteří nám přispěli. Strašně si toho vážím. Jsem z toho nadšenej, jde z vás strašná pozitivní energie. Moc děkuju, fakt moc děkuju. Budu se snažit vás nesklamat, abych tu hru udělal co nejlíp, jak dovedu. A k té tvojí druhé otázce, samozřejmě to smysl má, protože, jak jsem říkal už, já jsem to dal hodně opatrně, tu částku, a na celý ten vývoj je potřeba zhruba 1 200 000 a zbytek já budu muset doplatit ze svého. Takže prostě pokud se těch peněz sejde víc, budu moc rád a budu radši a budu to dělat ještě s větším elánem. Super. A ještě můžu slíbit, že když by se vybralo fakt nějak hodně, tak už to bude moc být i na toho Poldu 8. No, tak to je nejen přízvěv, to je prostě i závazek, to já myslím, jako, že by mohlo na poslední váhající třeba taky docela fungovat, protože mít před vydáním dalšího dílu naději na ještě ten vzdálenější, to jako se člověku ne vždycky poštěstí. Petře, moc díky za návštěvu, díky, že jsi na nás dojel, že jsme si mohli popovídat o Poldovi 7, spoustu skvělých detailů, a já doufám, že až to třeba se bude blížit, nebo až to vyjde, že se potkáme znova, třeba se to možná i společně zahrajeme nebo něco. Určitě, nebo něco, budu rád, kluci, díky moc za pozvání, díky. A držím vám palce, váš kanál se mi moc líbí, tak ať vám to šlape. Díky. Moc. Na konci čeká nás už jenom myšmaš a já doufám, kluci, že jste lépe připraveni než minulý týden, abyste tak kompenzovali to, že já o moc lépe připraven nejsem. Tak já to načnu s dovolením. Please. Ano. Protože dneska, když sledujete tenhle vidcast, tak je státní svátek 6. července. A protože ho určitě sledujete po 10. hodině dopolední, protože dřív jsme ho nevydali z důvodů, který teď budou následovat, tak vám můžu konečně říct, že hraju formule aktuální od Codemasters F1 2020. To embargo na recenzi padlo tedy v těch už mnou avizovaných 10 dopoledne. Nevím, jestli recenze vyšla, upřímně, to nevím, jestli jsem to všechno stihl, protože jsem začal hrát někdy ve středu večer. Ale hrál jsem dlouho. Aha. Hrál jsem, než řvali ptáci, to je takový ten ukazatel toho, takový, když jako ještě se to rozednívá. Nezbudili a teďka, ten motor. Přesně, a teďka ty si jako říkáš, teď je ještě vlastně jako trochu tma, kdyby jsem šel spát, tak to je ještě dobrý, ale v momentě, kdy už jako začne být to světlo, tak už to jako to na člověka působí mě. Takže dneska jsem opravdu jako byl takový trochu unavený, ale stálo to za to. Protože musím říct, že ačkoliv po tom prvním zahrání, který mělo 5 hodin, 5,5 hodiny možná jsem to hrál, tak samozřejmě nemůžu odhalit všechny věci, už třeba teď v pondělí už jsem třeba chytřejší, nebo doufám, ale musím říct, že je to prostě super, že bez ohledu na to, že se mi to ovládá podobně jako předchozí díl, že to vypadá podobně jako předchozí díl, jo, nepřišla tam žádná nějaká velká grafická jako novost, takže vypadá to pořád stejně, tak je tam ten důležitý prvek a to je to Create My Team. Já jsem si až do té doby, než jsem si ho včera vytvořil, než jsem si udělal Vortex Racing, tak jsem si neuvědomil, jak dobrý to je. Sice nedostanete, nebo jako máte možnost logicky rozjet si šampionát v kůži nějakého skutečného pilota, mít prostě jenom ten line-up těch formulí, tak jak je to ve skutečnosti, ale tohle je určitě jako fantasy kariéra, kde teda se to celý rozroste ještě o dvě další auta, o ty vaše auta. A je to prostě dobrý. Mm-hmm. Jako ta správa toho týmu je taková jako OK, musíš vyvíjet nějaké věci, máš nějaký rozpočet, takže opravdu od těch sponzorů jako musíš si na to dávat záležet, aby se jako plnil ty úkoly. A velice rychle jsem k tomu přilnul. Jako velice rychle se ve mně vybudil takový jako pocit, že prostě to je ta moje stáj a já teďka i díky nastavení té obtížnosti a tak dále, jako můžu fakt soupeřit s těma ostatníma a něco tam dokázat.
Bohužel ta hra postrádá nějakou rozšířenou prezentaci před těma závodama, je takový furt sterilní, takový jenom jako vítejte v Melbourne na prvním závodě letošní sezóny, ale už jenom takový ty řeči, jakože máme tady velkou novinku, to se nestalo za poslední 4 dekády, že by majitel novej vstoupil do Formule 1 a zároveň byl i pilotem, jo, a takovýhle, jo, takovýhle jako věci tam padají, takže se mi to hrozně líbilo a má to takový pro mě jiný náboj. Je to možná jenom takový nějaký pozlátko nebo něco, co třeba velice rychle opadne a pak už to nebudu tolik vnímat, ale ten start mě jako docela dostal a fakt jsem si to strašně užíval, opravdu se mi to líbilo a odnášel jsem si z toho nad ránem docela dobrý dojmy a moc se těším, až to zase třeba dneska pustím nebo pak v pátek a o víkendu. Takže to byl takový jako herní highlight, dalo by se říct. No pak jsme mohli, a na to určitě Jirka naváže, i když nemůže nic říct, ani já nemůžu nic říct, ale můžeme říct, že máme Ghost of Tsushima, to jsme mohli říct už minulým týdnu, takže jsme to taky učinili a máme 2 kopie tentokrát, takže hraju já, hraje Jirka a hrajeme tuhle hru, takže to byl vlastně jako další nějaký bod, kterýmu jsem se věnoval. No a pak vlastně skoro jako nic, koukl jsem se na nějaký další dva díly Black Mirroru, 2 díly, které jsem neviděl, epizodu z USS Callister, takovou parodii na Star Trek, to se mi líbilo hodně. Přišlo fajn i ten závěr, když takový trošku dostracená, pak já jsem vlastně nikdy neviděl ten díl, kde hraje Miley Cyrus, takovou nějakou jako zpěvačku Ashley O, do který je úplně bláznivě zamilovaná, co by jako faninka, právě jako hlavní ústřední postava tohohle z toho dílu. A vlastně mi přijde, že to do nějaký míry musí být i skoro až jako biografie té Miley Cyrus, protože pokud mě je známo, já teda jako její život nemám nějak zmapovaný a nikdy mě to nějak moc jako nezajímalo, ale pamatuju si takový body, tak já vím, že ona vystupovala s celou takovou tou bandou těch různých mladých zpěváků a zpěvaček na těch Disney kanále. Hannah Montana, přesně tak. Takže umím si představit, že po nějaký době, kdy už ti není prostě 14, ale už je ti 16, 17, už ti to musí začít hrozně jako srát, že prostě máš furt nějakou takovouhle jako hodňoučkou alter ego postavičku prostě v nějakém seriálu, tak tě všichni vnímají. A najednou seš nahej na kouli. A najednou, přesně, a najednou seš na kouli, nahata, jo, najednou prostě v zákulisí tam prostě probíhá sex s nějakýma bedňákama, jo, nebo já nevím úplně do detailu, ale prostě vím, že měla úplně jako mega rebelský období, nebo možná to pořád přetrvává, i když pak se zase snažila nějak jako vyvážit, to si pamatuju, jak dneska, když jsem měl autem od někud domů a ten moderátor v rádiu, nevím, kdo to byl ani na jakým rádiu, asi Evropa 2, tak jo, vlastně jo, to byl ten moderátor, jak má hlas toho Persiho z Dosnova světa, ale já nevím, jak se jmenuje. No to je jedno, tak já neposlouchám Evropu 2. To já jsem poslouchal, tak já si úplně nevím proč, to si pamatuju doteď, že on jako říkal, a Miley Cyrus se jako vrací zase zpátky do takového svého jako umírněného nějakého období a zpívá písničku Malibu nebo já něco takového, tak to si pamatuju, že se jako tak jako vrátila zpátky, no a aby se vrátil. Připomíná, jak Tereza Pergnerová oznamovala v S-u holkám, že Angelo domutoval. Jo, to je taky dost možný. Takže to byl takový jako slavný moment, přesně, prostě, jako, že není potřeba přelom kariéry, přesně. Tak celý ten díl s tou Ashley O je vlastně, si myslím, o ní, jo, že se jí tam snaží vlastně znásilnit o písničky, jo, ačkoliv ona chce hrát už nějaký úplně jako tvrdárny a pak to tím končí, že pak je v nějakým prostě klubu, jo, a rozhodně ne před nějakýma 15-letýma šílenýma faninkama, ale prostě před lidma, který mají svůj život a chtějí slyšet nějakou drsnou hudbu. Takže to se mi vlastně docela líbilo, jako nepřišlo mi to úplně blbý, ale je to přesně takovej ten jako materiál, který si zhlídnu v metru a stačí mi to, jako není to žádná velká kvalita a to je asi všechno. Já ještě navážu na té formule, protože musím říct, že i PS Kirsten My Team je tohle první roční po dlouhé době, který mě fakt láká si zahrát. A já, jak jsem říkal několikrát, nejsem úplně formulovej, ale přesně se kombinuje taková ta produční kvalita, který už si formule drží už nějakou dobu a ten rozšířený jako mod nějaký zprávy a managementu, který třeba ve VRCčkách posledních a předposledních, a když jsem si přesně přál jako hezky zaintegrovaný do takovéhle hry. Hele, tady jsou třeba takové drobnosti, že ty musíš jako naplánovat vždycky aktivity pro ten tvůj jako tým nebo pro tu tvoji stáj, i sám pro sebe, i pro toho druhého pilota. Takže vlastně máš takový jako schedule, takový prostě jako kalendář a tam prostě jako vždycky jako jsou to elementární věci, dole jsou nějaký tabulky, takže ty prostě vidíš, že jako tohle ti přidá nějaký peníze, protože není to nějaká extra komplexní, akce, není, to je nějaká akce prostě pro sponzory, tohle to ti prostě přidá, nevím, lepší aerodynamiku vozu, protože si věnoval nějaký úsilí pokecu prostě s lidma, kteří se starají o aerodynamiku, jo, takže jo. Takovýhle jako drobnosti, ale ty musíš to nastavit, nebo to případně můžeš nechat poloautomaticky tak nějak naházet a vlastně je to jako dobrý, že máš pocit, že to ovlivňuješ, což se mi líbí, no. Když tam takhle funkční jako změny, přesně jako aerodynamika a výkon
a podobně, tak je to fakt jako super a může to znít fajn. Takže jo, jo. Tohle bude asi moje další zastávka. Já jsem dokoukal Peaky Blinders, pátou sérii na Netflixu. Dobrý ve výsledku. Fakt jako dobrý, musím říct, že trošku mi to trvalo zase dlouho se k tomu dokopat, ale výsledek byl dobrý. Tak jsme uděláš pak recku těch taktický logický hry. Co no znamená. Jo, vidíš, okay. To jsi... Dobrý materiál okay, na to. Tak jo, budu se těšit. Je fakt, že třeba i hlavní hrdina, který hraje teda Cillian Murphy, pokud se nepletu, tak jak jsem ho moc nemusel jako v jiných filmech, že má jako divný obličej, jako skeletonský, velký oči, jako panenka. Potom je režisér rádi, že jo, třeba jako Nolan, že on je prostě výrazný. On je fakt jako výrazný a tady mu to jako sedlo. Já jako změnil mé vnímání té role a jeho jako člověka, takže fajn, nicméně musel jsem najít nějakou náhradu za tato. A rozkoukal jsem Ozark. Viděl jste Ozark? Ne, ale vím, že mi to furt naskakuje na Netflixu. Mysteriózní sever. No, ne nutně severský, to zase jako je tam zase tematika jako kartelů, drog a podobné. Jo, aha. A no, tak. Zatím to taky dobrý, takže jsem měl štěstí, můj výběr jako nebyl z dobrýho do špatného naštěstí, takže fajn. Jsem tam drogy. Ale já do toho ještě stoupím, když říkáš drogy, seriály a tak dále, tak herec, který hraje Gase Fringa v Breaking Bad, tak dneska, tak se jmenuje, díky, já jsem se na to jméno nebyl schopný vzpomenout a nemám to poznamenaný, tak od dnešního dne začal týzovat, že spolupracuje s nějakým jako velkým studiem na nějaký úplně gigantický hře, ve který bude vystupovat, ale logicky ještě nemůže říct, co to je. Insider z druhé strany říká, že už se prej tenhle měsíc to dozvíme, takže to možná bude něco, co bude představený třeba na té Microsoftí konferenci. Nebo něco takovýho. Vágáme se Mandalorian. Hele, třeba, já nevím, jo, ale... A on sám je extrémně charismatický, takže jo, jeho role může být jako velmi zajímavá v jakýkoliv, takže to může být celkem OK. Co se her týká, teda, tak já jsem vrátil se k Asetokorze, kterou hraju dál, kde jenom jako můžu potvrdit to, co jsem říkal naposled, že bohužel jako škoda, že ta konzolová verze je takhle jako rozbitá, tak jako rozflákaná, byť se to hraje skvěle, tak se ta hra jako nechce nechat hrát úplně jednoduše. Je to prostě bolavý to vidět a slyšet, tak to ale bohužel je. A ještě jsem si musel, bo dal jsem si, nařídil jsem si, že odbavím poslední rest jako velký, a to je Death Stranding, který já jsem nehrál, když vycházel. Takže mám po nějakou dobu jako teďka čas hrát Death Stranding a jsem to asi zvědavý. Trošku se toho bojím, pustil, protože nebo? Ještě ne. Mám nainstalováno, ceremonie proběhla taková ta první. Jasně. A trošku se toho bojím. Už jako tak nějak na sobě cítím, že to budu muset hrát jinak, než hraju hry normálně. To znamená, projíždím každý kout jako úplně mental a snažím se prostě jako vyzbírat všechno. Tak je to úplně, no, ale jako zase to není tak šílený. Můžu jako narazit a musím být jako opatrný, protože ten příběh je to, co mě jako táhne. To jako to já se úplně těším, jak to budeš hrát, aby tam na tebe vyskakovat, že něco můj uživatel pro tvýho postavil a tak. Já to se těším jako hodně. Najdeš můj žebřík nebo něco a budeme úplně propojený virtuálně. Já stáváš mi lajky, já jsem díčka dostanu. Trendy kolem vás. To a úplně Hideo v Japonsku, úplně prostě, jo, propojil jsem prostě. Znají. No a co se týká jako her, tak to je všechno. Byl jsem jako o víkendu na severu, kde jsem nezažil nic velkého, protože je to sever, přece jenom tam se moc věcí neděje. No, to je všechno. Můj týden. Ještě než budu mluvit, Jirka, ještě jednu věc, která probíhá od pátku a probíhá i teď v pondělí a probíhá až myslím do 7. nebo 8. to znamená do úterý nebo do středy, tak se rozběhla uzavřená beta Mortal Shellu, tý Souls-like věci, kterou jsem tady tak jako obdivoval. A ty asi hraješ. Já doufám, že v tuhle chvíli, když to sledujete, tak už to hraju, protože já jsem to nevydržel, protože se objevily dneska preview na různých webech, ale takových ne úplně nutně těch největších, takový ten PC Games N to měl a tak dál. Spíš ti zájemci asi, jo, protože sice je to zajímavý, ale prostě asi to úplně nerezonuje jako nějaký velký titul, tak jsem jako psal o ten, jako o ten přístup a tak dál, tak snad to dopadlo. Zajímá, co to řekneš, fakt jako bych rád se na to podíval a i třeba zprostředkám nějaký dojmy, protože... Ahoj, já jsem zde nějak, jsem docela důležitý guj tady v Československu. To spíš k ním chýlo. Ve střední Evropě. Znáte Rusko? No, znáte provincii Rusko? Ale ono kol Cimetry, oni jsou, myslím, Ukrajinci, nebo... Jo, takhle, no tak to, tak, no, tak jo. Znáte to. Ale blbý, znáte, oni to vydávají, ale Playstack, což jsou Britové, a nechávají se zastupovat asi třema agenturama. Aha. A než jsem jako se proklikal na nějakou tiskovku, kde by bylo vymezený, kterou z těch třech agentur zastupuje, nebo která z těch zastupuje v Playstacku tuhle hru, tak úplně říkal, what the hell? Takže pak jsem psal a říkal, nazdar Charlesy, domluvali jsme spolu nějaké věci na Gamescom, nevím, jestli to děláte, ale potřeboval bych ten klíček. Tak to mi připomíná schádění Disaster Reportu, děkuji za všech 5 kódů, prostě. Tak jako jsem rozeslal a teď nám přijdou prostě klíče. Bude to muset hrát, volové, protože když ne, tak vole nám prostě nás setnou. No, ty už si to říkal,
já hraju Ghost of Tsushima a nemůžu o tom vůbec nic říct, což dost jako omezilo moje pole působnosti, nejen ve smyslu jako povídání o Ghost of Tsushima, kde zatím kompenzuju jako je tam katana v té hře. Nemožnost, nemůžu říkat vůbec to nic. Ale kdo si pustil naše jako dnešní videem zpracovaný téma, dva dny starý textový o historii toho skutečného mongolského útoku nebo invaze na ostrov Tsushima, tak jednak vidí, jako, že svoji nemožnost jako vyprávět o Tsushimě zatím jako ventilu alespoň tímto způsobem a mohl zjistit právě i něco o tom, jak se to má s katanama. Aha, no vidíš. Ve 13. století, na sklonku 13. století. Který hypoteticky jsou v té hře, možná. No, jakože třeba správně, jako třeba jako katana ještě jako typ japonského meče v tu dobu neexistovalo, že se používali jiný meče. Okay. Typ. Tak, takže to, tolik ke hrám, to mi jako ukouslo z her, ale obecně z času, protože tomu jako věnuju maximum toho volného času, co mi zbývá po práci a mimo rodinu. Já jsem jako neviděl nic objevného, tady jsem trošku jako před natáčením si říkal z legrace, tak co jsem naposledy viděl, jako něco většího nebo delšího nebo to novýho ještě, abych tady jako zase nedoporučoval, jako dva roky starý film, tak viděl jsem Playmobil ve filmu. Dneska ráno, když jsem hlídal Magdalenu. No, to je něco jako ten Lego filmy, že jo, ale je to Playmobil ve filmu. Playmobil, tak to Playmobil. Znáte ty ty neznáš tuhle stavebnici? Playmobil neznám. Já jsem nikdy Playmobil neměl, ale prostě myslím, že většina 90kových dětí jako zná ty katalogy, protože to byl takový fetiš, prostě vím, že určitě jsem nebyl jediný. Velký kostky, že jo? To jsou velký kostky, nebo ne? No tam nejde tolik o kostky, to jsou spíš jako prefabrikáty, takový panáci, co vypadají jako igráčci, ale pěkný. A oni vždycky měli podobně jako Lego krásný katalogy a není to jako, že by se to stavilo tolik, i když asi taky to má nějaký jako prvek stavebnice, ale tam šlo vždycky o to, že jsou ty panáci takový jako celý sety a jinak taky mají prostě všechno, protože to je recenze Playmobilu. Ale to vypadá jak igráček, to není igráček. Není to igráček, prostě německá věc, je to fakt strašně jako známý, není to tak jako populární jako Lego. Entschuldigung. A má to taky film, tak jsem na něj ráno koukal, byl jsem si vědom toho, že ten film existuje, ale teďka byl nějak na HBO přidaný s dubbingem, takže jsme na to koukali s Magdalenou. Dostala se do zajímavého věku, teda jednak mi ráno oznámila, jako, nebo vysvětlila, jaký je rozdíl mezi, to nesouvisí s tímhle filmem, ale jako, nebo vlastně nakonec jo, jaký je rozdíl mezi Meridou a Elenou. Víte, kdo to je Merida a Elena? Elena jako z Ledovýho království, ta princezna, Pincinka. A Merida to je... Už ne. To je Merida, to je princezna z Rebelky. Aha, jo, jasně, takže to si můžu stavit, jasně. Ten rozdíl spočívá v tom, že Elena leduje a Merida šípuje. Je to šípovnice. Je šípovnice, což znamená teda lučišnice, a tam ta je ledovnice. To znamená... To znamená, že dělá ty ledový kouzla. Jasně. No a teď má teda jako ještě kromě tohohle, že takhle jako rozdává ty moudra, veškerý její věty začínají jako slovním spojením víš to, jo, tati víš to, táto víš to, a pak následuje prostě něco jako žáby jsou zelený, jo, prostě jako nějaký objev, jakože, tak krom toho... Stává. Ne! Krom toho teda Playmobil ve filmu viděla dřív než já, zma den předtím. Takže to vyprávěla, viď. A celou dobu mi říkala, co se stane, prostě to je jako chodící spoje. A bylo už prostě, teď se rozsvítí maják, vidíš to, táto, za chvíli, pozor, teď je spolkne maják, prostě jak to. A hele, o Playmobil, neviděl jsem to celý, že jo, protože její pozornost pak uvadla, prostě jak, že už jsme nesledovali Playmobil ve filmu a šli jsme šípovat s Meridou, ale... Nezdálo se mi to tak blbý, asi jenom je to takový jako normální, průměrný. Zaujal mě začátek, že to má docela jako pěknou premisu, že to nezačíná v tom stavebnicovém světě, ale že to je příběh sourozenců, který se jako natočený doma jako živí herci a propadnou se do toho animovaného světa. A říkal jsem si, no tak možná to není tak jako špatný, jako dětský film, na to musí mít člověk takový jako specifický měřítka, že rodiče to asi přežijou, když to sledujou. Což... No a... Já vlastně jediný, co jsem tenhle týden jako pořádně sledoval, byly nějaký videa na DVTV a podobně, protože já už jako druhý týden, v podstatě nejen tenhle, žiju teda kauzou životopisu, někým nazývaným spíš 900-stránkovým pamfletem Milana Kundery, českýho spisovatele, že jednoho z nejslavnějších žijících, možná dokonce nejslavnějšího žijícího spisovatele ve světě, který teda žije ve Francii a tak dále. Asi tady nemá, jsme se dělali medailone Kundery, mě prostě zajímalo jako osobnost vždycky a teďka vyšel tenhle ten kontroverzní příběh, kontroverzní kniha pojednávající o jeho životě.
od Jana Nováka, což je mimochodem vlastně docela jako uznávaný autor. On je teďka hodně jako samozřejmě pranířovaný. Někdo ho chválí za tu knihu, jiní ho kritizují, protože ta kniha je super polarizující. A ti, kteří ho kritizují, často jako poukazují na to, jako, nebo na jeho domnělej nedostatek talentů, protože konec konců všichni nemůžou být jako Kundera. Ale on teda jako to není úplně nějaký jako zneuznaný autor někde jako z popelnice. Ale nemůžu na to, o tom nic říct, jenom jsem jako načerpal milion rozhovorů od kritiků, jeho s ním samotnej, od těch pochval. A jsem tak před jako rozhodnutím, jestli se chci pouštět do takový jako 900 stránkový knížky, z níž si stejně nejspíš neodnesu jako, ne pravdu, ale nic než jako další pochyby, protože se s tím nějaký pochyby pojí a asi nikdo než Milan Kundera nebo možná jeho manželka nebo nejbližší rodinní příslušníci by nám neřekli, jak to je. To je taková zajímavá kauza, pak jsem si trošku odpočíval u velmi dobrý rozhovor, který bych doporučil bez ohledu na vaši politickou orientaci s Petrem Pithartem, který vyšel na DVTV. Tenhle týden, minulý týden, ve kterém vzpomíná na prostě události před 30 lety, na jeho působení prostě v tehdejší vládě, když byl premiérem a to, tak to víte, že já jako to mám rád. Prostě on byl první premiér, že jo, myslím. On byl takový ten první premiér, pak už jako jmenovaný nebo jako zvolený, prostě vzešlej ze svobodných vole, protože úplně tak. První premiér byl ještě postkomunistický Marián Čalfa, pokud se nemýlim, jako ten, který byl jako taková ta vláda složená ještě částečně z komunistů, tak tam byl premiér, myslím, Marián Čalfa ještě, on byl z těch prvních svobodných voleb vzešlejch, mám pocit. A bylo to strašně zajímavý povídání. Úplně vždycky si říkám, jako, že jsem připravený na tu intelektuální bombu v podobě Petra Pithart. Já jsem měl tu možnost s ním asi dvakrát mluvit, jenom jako zprostředkovaně skrz práci. A vždycky jsem jako znova jako si říkám, tyjo, to je prostě jako, to je, jako i kdybyste s ním nesouhlasili, jak si člověk říká, tyjo, to je prostě jako přece jenom jako je na spoustě lidech jako vidět ty zkušenosti, že s věkem nepřichází jenom jako nemoce, stáří a to nějaký nepohodlí, ale se s tím často pojí prostě jako velké zkušenosti a velký rozhled a nejen ty zkušenosti ve smyslu, že ti někdo něco vypráví, ale prostě nechat se takhle trochu jako osvítit bez ohledu na to, jestli zrovna to s tebou konvenuje nebo ne, je prostě zajímavý pro budování nějakých vlastních názorů. Dobrá, tak tolik asi k tomu na konci 127. Vidcastu, plus minus, protože bylo pár víc. A užijte si teď státní svátek vlastně. To dneska probíhá. Takže odpočívejte, uvidíme se v úterý u nějakých dalších videí, pravděpodobně, ale nechci předbíhat, asi u nějakého novinkového souhrnu speciál, ano. Tak abychom zhrnuli ten dlouhý víkend. Asi to bude chtít. Asi tak to nějak bude, ale nebudeme předbíhat, takže se mějte krásně a brzy na viděnou a naslyšenou. Ahoj. Čau.